No, Oskar nemusí 7-5-7 minut. Já vás tady velmi zdravím a dovoluji si vám popřát úspěšný nový rok, nebo aspoň, jak někteří říkají, tak aby nebylo víc problémů než v roce minulém. Tak a vítám vás tady tedy na besedě o globálních změnách klimatu, který se jmenuje Klima a lidé. Ještě předtím bych si vás dovolil pozvat na nějaké akce, které se budou konat v nějakém čase blízkém. A to je jednak naše pravidelné besedy, které jsou každé první úterý v měsíci od 16 hodin většinou tady v této místnosti. A příští beseda bude na téma Vize 2050, chytrá města, Smart Cities, v režii bývalého pana ministra Kalaše, dneska poradce náměstkyně ministra financí nebo něco takového, a hlavně také zastupitel World Business Leaders Forum. Říkám to dobře, já říkám, dobře, tak já tady Pavla Schermera poprosím, aby k tomu řekl víc. To je iniciativa, kterou vlastně začal vlastně ta Světová rada pro udržitelný, jak by se to překládalo, pro udržitelný biznis nebo něco takového. A podnikatelská rada, tak. A oni mají takovou vizi do roku 2050, jak by se měl ubírat ten svět a hlavně ta záležitost, nebo ty podnikatele, nebo ten podnikatelský sektor, ekonomický sektor. A nyní bylo něco takového vytvořeno také u nás, hodně právě se na tom pan bývalý ministr podílel a další lidé, zde možná Betika lidé a další, pan profesor Moldán. A k tomu by měla být ta příští naše besídka, plus je k tomu přidáno ještě ta iniciativa zase, která je Smart Cities a dokonce jako příklad Smart City Praha, což já sice s tím mám určité problémy, ale o to větší bude k tomu, doufám, diskuze. Takže to bude teda příště toho 4. února 1. úterý. První úterý v březnu je to trošku horší, protože musíme mít také podle naší stanov valné shromáždění, takže proč nejistu, že se bude konat valné shromáždění, ale není to tak hrozné, protože na 5. hodinu doufám, že za tu hodinku tady ty úřední věci vyřídíme a od 5 hodin bychom měli mít besedu, budeme se snažit pozvat pana doktora Cimického, člena našeho čestného předsednictva, na nějaké takové povídání o tom, jestli se dá člověk přesvědčit k dobrovolné skromnosti a podobně. Předběžně, předběžně další program ještě v duben by mělo být územní plán a metropolitní plán hlavního města Prahy. Květen by měl být zaměřen na alternativní místní ekonomiky, lokální ekonomiky a tyhle takovéto projekty. A v červnu bychom se měli zabývat vlastně životní prostředí v rámci Evropské unie. Mělo by to být několik dní před volbami do Evropského parlamentu, takže se budeme snažit i pozvat některé zajímavé kandidáty do Evropského parlamentu. Počkej, ale ty jsou květno, ty evropské volby. No tak to je právě to, co mi někdo řekl špatně, tak v tom případě to bude obráceně, v tom případě v květnu. Bude tato beseda v květnu a v černu budou teda ty alternativní ekonomiky. Tohle to jsme dneska projednávali a koukám, že nikdo z nás to nebyl schopný říct, takže děkuji a opravuji. Tak, ještě má někdo něco, co bych chtěl povědět? Tak, ještě Pavel tady. Já bych si vás dovolil, nebo zájemce, kdo o to bude mít zájem, pozvat na 21. v
bude diskuze k evropským fondům a zvláště takové ty záležitosti, aby se tam do toho dostaly i možnosti financování projektů, které jsou vlastně vedený komunitama, tak jako je to na venkově, tak aby to bylo možné i ve městech. A i další záležitosti kolem těch fondů, jednak pro nevládní organizace, pro biznismeny, prostě pro další. Organizuje to městská část Praha 12 ve spolupráci právě s naší společností a tou naší platformou pro udržitelný rozvoj. Bude to 21. v 18 hodin na Sofijském náměstí v bývalém Prioru. Když přijdete na to náměstí, tak to poznáte, takovou tu budovu bývalého obchodního domu Prior, a tam z boku, to už tam budou všichni našli. To je na Praze 12, čili v Modřane. Já poprosím Pavla, aby mě to pak ještě dodal jaksi v elektronické formě a nejlépe poradím zvláště pro lidi s pamětí jako já, aby sledovali stránky služe, tam se to snažíme průběžně aktualizovat i případné změny. Jednoduše na www.stus.cz a tam si najdete všechny naše. Případně pro ty z mladších, kdo ještě neutíkají od Facebooku, je to i na Facebooku. Takže já bych se vrátil k tématu dnešní besedy. Kliba a lidé. Tak jsem se dneska jel na kole a říkám to, opravdu to globální oteplování teda je důkladné. Na druhou stranu známá je tamhle v Michiganu, u těch jezer, a zrovna dneska říkala, máme tady minus 25 nebo minus 30, a ještě fouká, takže je to jak minus 50, no to je teda, to začíná globální ochlazování. Takže takhle to úplně není, a aby jsme si o tom trošku víc pověděli, tak jsme tady pozvali některé lidi, kteří tomu rozumí o něco více. Takže jak jste už viděli, v pozvánce je pozván pan doktor Metelka, který tady stále ještě není. Poslal mě prezentaci, tak když tak to... Dále pan docent Halenka s paní docentkou Kalbovou z Matematicko-fyzikální fakulty, ty naštěstí dorazili. Pan inženýr Zámyslický z Ministerstva životního prostředí a už je tady, výborně, takže se nám tady schovávají v plénu. Je to taky možné, ale tady máme taky místa takhle, abyste viděli, ale když jste tady viděli prezentaci, tak prosím. Za nevládní organizace, zvláště na klimatickou koalici a také Greenpeace, je tady magistrka Klára Sokoličová, tamhle uprostřed úplně. A další ještě představitel je tady, vidím, pan Michal Broža z ředitele informačního centra OSN. A poslední tady v těch jménech mám profesora Bedřicha Moldana z Centra pro otázky životního prostředí. Tadyhle mám takové krátce, jaký je teda, byl můj plán, že vlastně to budeme a kdo o čem bude povídat, tak když tak to tady operativně trošku přehodíme. A naši kolegy z Matfizu pustíme jako první. Já jsem k tomu na začátku chtěl jenom mít takových pár poznámek, které jsou pro mě docela zajímavé v celé té diskuzi, které tady běhá. Dneska už vědecké práce ukazují, že 97% klimatologů je přesvědčeno o tom, že globální oteplování existuje a že to globální oteplování způsobuje člověk. Ovšem, když uděláme průzkum mezi lidmi, tak ty průzkumy ukazují, že 55% lidí si myslí, teda že lidé si myslí, že je sotva 55% těch vědců o tom přesvědčeno. To je takový velký rozdíl. Ještě docela zajímavý je tady graf tady. Ten graf není úplně relevantní pro naše podmínky, protože dělaný na vzorku asi 200 lidí ve Spojených státech. Ale jestli to vidíte, tak prostě ta vědecká komunita má přesvědčení 97%. Ovšem veřejnost v nejlepším případě má přesvědčení asi 70%.
a to přesvědčení velmi klesá s levo, pravo, je to tady správně nakreseno, jaksi nebo protržně a protitržně zaměřenými lidmi. Teda ty, kteří nejsou protržně orientovaní, tak jsou víc přesvědčeni o tom, že za ty klimatické změny může člověk. Takže to je jenom takový zajímavý graf. A tadyhle mám jenom asi dvě takové zajímavé ukázky, jako jak se dají ty problémy prezentovat. Tomuhle tomu se říká, myslím, eskalátor, graf. Když jako vezmete vhodné úseky, jak se v tom vývoji teploty, tak dosáhnete, tak řeknete, ono za těch 10 let ta teplota se vůbec nemění, nebo dokonce klesá, což tady jak to běží, tak vidíte v tom posledním období. A když se to vezme z dlouhodobého hlediska, tak najednou vidíme úplně něco jiného. Tohleto je graf vývoje koncentrací CO2, jak víme dneska, dříve je to měřeno prostě z bublin v ledu, to znamená, že jsou ty věci schopné udělat záznam 400 tisíc let dozadu, no někteří pak, jak si ty odborníci z druhé strany namítají, že ještě dříve to bylo třeba toho CO2 tady ještě taky víc, no tak je to možné, ale trošku jako na vývoji lidstva nás asi zajímá nějaké období, kdy tady vůbec to lidstvo mohlo žít. Takže tady vidíme ten vzestup. Ovšem máme tady dva grafy. Jeden ten graf nám ukazuje, jako emise vlastně CO2 je to v miliardách tun, normálně příroda na tom zemském povrchu 444 tisíc miliard tun, z moří jde 330 a od lidí jde 23, no tak co jako vlastně ten člověk, to je nepatrný. No a když ten cyklus CO2 tam dáme úplný, tak vidíme, že se děje úplně něco jiného. Že najednou těch 23 miliard tun je velmi podstatných. Takže já tomu samozřejmě nerozumím, nejsem odborník na to, takže tím to já bych skončil a předal bych rovnou slovo už v pořadí mezi tím, když bude v pořádku, takže já zkusím přepnout na první prezentaci. Možná. Až to bude se nám mluvit. Poprosím pan doktora Metelku. To je tohle. Takže dobrý den, dámy a pánové, já bych se chtěl omluvit za trošku pozdní, ale přesto, jak se zdá, ještě včasný příchod, trošku divně trvala cesta z Komořan. Moje jméno je Ladislav Metelka, pracuji v ropopočtu Českého hydrometeorologického ústavu v Hradci Králové a v současné době funguji vlastně jako takový takzvaný focal point nebo styčný důstojník mezi Českou republikou a mezivládním panelem pro změny klimatu, neboli IPCC. A právě o tom IPCC, o tom panelu bych vám chtěl něco říct, protože hodně se o tom mluví, hodně se to kritizuje, málo se o tom ví a spousta těch informací, které jsou k dispozici veřejně, jsou informace poměrně nepřesné. Takže jenom v těch zhruba 10 minutách takový malý přehled a základní informace o IPCC. Ten mezivládní panel pro změny klimatu byl založen v roce 1988 Světovou meteorologickou organizací a programem OSN pro životní prostředí. Vznikl v podstatě na základě požadavků politiků, kteří věděli nebo tušili už tenkrát, že změny klimatu mohou mít určité i politické důsledky, ale v podstatě, já se jim nedivím, nebyli schopni pořádně se sami v té odborné literatuře vyznat.
To ostatně je problém mnoha oborů, například ekonomie nebo medicíny. A proto si zřídili orgán, který má nebo měl za úkol a má za úkol nabízet jasný vědecký pohled na současný stav klimatu, jeho změny, možné důsledky a dopady těchto změn. Podstatné je, že IPCC neprovádí vlastní výzkum, vychází z informací, které jsou publikované v odborné literatuře, a z nich se stavuje tzv. Metaanalýzy. Ty metaanalýzy, to je právě to, o čem jsem mluvil, v medicíně, v ekonomii, ve všech oborech, které jsou poměrně složité, kde vychází velká spousta odborných článků, odborné literatury. Po politicích opravdu nemůžeme chtít, aby se s tím vyznali, a je potřeba, aby jim někdo tuhle literaturu nebo ty poznatky z literatury utřídil, dal do souvislostí, formuloval nějaké jasné, pokud možno jednoduché závěry, na základě kterých oni by pak mohli rozhodovat. Ten mezivládní panel je otevřen vlastně pro všechny státy sdružené v OSN a Světové meteorologické organizaci, v současné době je to přes 194 zemí. Členy IPCC tedy jsou státy, nikoli lidé, nikoli jednotlivci, ale státy. Tady máme takové základní schéma. IPCC, samozřejmě řídící orgány, výbor IPCC, sekretariát IPCC. Podstatné je, jsou tady ty obdélníčky níž, to jsou v podstatě jednotlivé pracovní skupiny. První skupina, číslo jedna tedy, Physical Science Basis, to je pracovní skupina, která se zabývá vlastně těmi fyzikálními nebo klimatologickými základy celého problému. Pracovní skupina 2 se zabývá dopady změn klimatu, možnostmi adaptace a zranitelností, ať už tedy ekosystému, anebo i ekonomických systémů, vůbec čehokoliv, co se vyskytuje tady na Zemi. Ta třetí skupina má za úkol vlastně pracovat na otázkách tzv. Mitigace, což lze volně přeložit jako aktivní opatření ke snižování emisí skleníkových plynů. K tomu pochopitelně je potřeba mít určité představy o tom, kolik těch skleníkových plynů je vypouštěno, takže k tomu ještě existuje tady pracovní skupina vlastně, která se zabývá problematikou inventur skleníkových plynů, jak ty inventury dělat, aby všechny státy vlastně postupovaly stejně, aby to bylo vzájemně porovnatelné a podobně. V případě, že IPCC sepisuje nějakou zprávu, tak samozřejmě do toho týmu spadají ještě autoři, kteří se podílejí na zpracování té zprávy, různí přispěvatelé, posuzovatelé nebo reviewři, k tomu se za chvilku ještě dostanu. V těch úplných základech práce IPCC v podstatě jsou tři požadavky. Ty výstupy IPCC nebo informace, které IPCC poskytuje, by měly být policy relevant, to znamená, že měly by skutečně odpovídat na otázky, na které politici potřebují znát odpovědi. Policy neutral, takže politicky neutrální, neměly by preferovat žádný tedy politický ani ideologický směr, měli by se držet odborné hladiny a nesmějí být policy prescriptive. To je velice důležité. Ty zprávy neříkají nebo neměly by říkat politikům rozhodněte tak nebo onak. Ty zprávy by měly, pokud někde existuje víc možností, tak by měly formulovat tedy jednotlivé možnosti, jejich vklady, zápory, rizika a tak dál, ale neměli by říkat politikům, jak mají rozhodnout. To je potom už výsadní právo politiků, aby rozhodovali. Pokud jde o ty tzv. Odhadové zprávy, což asi bude nejdůležitější pro dnešní odpoledne, tak vlastně každá z těch pracovních skupin vydává, dá se říct, takové tři základní materiály. Je to jednak zpráva z toho daného oboru, kterým se ta pracovní skupina zabývá. Já jsem tady napsal, že ta zpráva má 1000 stran, ale ono se to poněkud v poslední době rozlejzá, ty zprávy jsou čím dál tím delší.
Pak existuje souhrn, vlastně dá se říct odborný souhrn z celé té zprávy, to je technical summary, to je zhruba 100-stránkový materiál a taky už má asi v současné době víc stránek. A to, co je pro politiky vlastně nejdůležitější, to je summary for policy makers, to znamená shrnutí pro politické představitele, to je zhruba, zase tady jsem napsal 20-stránkový materiál, ale ta poslední summary policy makers už má asi 30 stránek. No a všechny ty pracovní skupiny dohromady na závěr se píšou synthesis report, což je taková nějaká syntetická zpráva, která ještě dává dohromady nebo dává do souvislosti závěry všech tří těch pracovních skupin. Celé to schéma přípravy zprávy vypadá následujícím způsobem. Vždycky na začátku a ten začátek, třeba takhle já začnu jinak. Vy víte, že teď vychází v podstatě pátá zpráva IPCC, pátá odhadová zpráva, ale pokud bychom to tedy chtěli sledovat na historii té páté zprávy, tak v první řadě je potřeba definovat, čím se ta zpráva bude zabývat, to znamená témata, názvy jednotlivých kapitol, tam záleží na tom samozřejmě, jaké informace potřebují politici. A tohleto, ten první krok, ten dá se říct, že proběhl v roce 2009, takže než projdeme celý tenhle ten cyklus vlastně až do roku 2014, tak je to opravdu záležitost na těch 4-5 let. Když jsou definovány jednotlivé kapitoly, témata kapitol, tak vlády, mezinárodní organizace a tak dál nominují jednotlivé experty. Experty, kteří by měli tu zprávu napsat, to jsou autoři. Každá z těchto kapitol má asi 20 až 30 autorů. Každá z těch kapitol má taky dva vedoucí autory a dva takzvané review editory. Ti vedoucí autoři koordinují vlastně práce na té kapitole a review editoři ti mají za úkol zabývat se nebo vypořádávat se nějakým způsobem s připomínkami, které přijdou k tomu textu. Tady se hlavně sleduje tedy odborné hledisko, ti lidé, kteří tu zprávu sepisují nebo dělají review editory, nemusí v podstatě mít nic společného s IPCC, hledají se skutečně odborníci na tu danou problematiku. Ti autoři připraví první vlastně rukopis nebo rukopis prvního řádu a ten jde k posouzení na expert review. Neboli ten rukopis se rozešle vybraným odborníkům v podstatě z celého světa, kteří prokáží v tom daném oboru nějaké odborné znalosti a ti napíšou vlastně k tomu draftu připomínky. Ty připomínky jdou právě k těm review editorům, kteří ve spolupráci s těmi autory se ke každé jednotlivé připomínce musí vyjádřit, jestli ji tedy akceptují nebo zamítají, pokud zamítají, proč. Všechno to musí být zdokumentované. Na základě těch připomínek autoři připraví druhý draft a ten jde do takového trošku smíšeného posuzování, expert and government review, kdy vlastně společně tu kapitolu nebo tu část zprávy posuzují jak odborníci, tak i zástupci jednotlivých vlád. Opět připomínky, review editoři a autoři se s tím musí vypořádat. Autoři na základě těch připomínek připraví třetí draft, ten jde vlastně do finálního government review, respektive hlavně ta část, která představuje to shrnutí pro politické činitele, jde znovu tedy na posouzení k vládním činitelům a následně vlastně IPCC, respektive plenární zasedání IPCC, schvaluje výsledný text zprávy, která je pak publikována. Takže vidíte, že ten proces vlastně posuzování té zprávy je, dá se říct, třístupňový expert review, expert and government review a ten government review. Je to proto, aby jak tedy odborníci, tak i zástupci vlád, pro které je vlastně tahle zpráva dost určená, tak aby měli možnost se k tomu vyjádřit.
Každý se samozřejmě vyjadřuje trošku jinak. Ti odborníci se vyjadřují i k odborným záležitostem, zatímco v rámci government review spíše se očekávají takové připomínky, jakože něco je méně srozumitelné, něco lépe vysvětlit, vyjádřit se k něčemu, co třeba o čem se mluví, ale v té zprávě to není a podobně. Takže spíš takovéhle záležitosti. Pokud jde o tu poslední zprávu IPCC, která teď vychází, tak výstupy té pracovní skupiny 1, Physical Science Basis, to už je vlastně v minulosti. Ta zpráva byla zveřejněna ve Stockholmu na konci září 2013. V březnu 2014 bude zveřejněna druhá část zprávy dopady adaptace zranitelnost v Yokohamě v Japonsku. Třetí část hned asi o 14 dní později v Berlíně. Mitigace, to znamená ta opatření, aktivní opatření na snižování emisí. A celý ten synthesis report, který to všechno propojuje dohromady a do souvislostí v říjnu v Kodani v Dánsku bude zveřejněn. Takže to je ode mě pro tuhle chvíli skoro všechno. Já bych jenom chtěl zdůraznit jednu věc, když jste tam viděli vlastně ten systém výběru autorů, review editorů, systém posuzování těch zpráv a potom výsledné schvalování na plenárním zasedání. Z toho celkem vyplývá, že v podstatě každý účastnický stát má řadu možností, jak zasáhnout do obsahu té zprávy. Ať už z té pozice autorské, nebo z pozice té, že tedy vznesou připomínky, se kterými se autoři musí nějakým způsobem vyrovnat. Poslední možnost mají na tom plenárním zasedání, kde se skutečně to Summary for Policymakers schvaluje větu po větě. To není tak, že by se to schválilo jako jeden blok, ale skutečně větu po větě. A navíc, pokud tam jsou nějaké nesrovnalosti, různé názory na věci a podobně, tak to byl další takový, nebo je to další taková pověra, že se hlasuje o tom, jestli se otepluje nebo ne. O tom se samozřejmě nehlasuje v IPCC. Pokud má někdo jiný názor a vysloví tam jiný názor, tak je potřeba o tom diskutovat a skutečně ty věci vydiskutovat až do znění, které je přijatelné pro všechny strany. Takže tam, když se třeba dva státy nemohou dohodnout na znění nějaké věty, zástupci těch států jsou odesláni mimo zasedací místnost, ať se dohodnou a přijdou se společným návrhem. A v okamžiku, kdy přijdou se společným návrhem, tak ten společný návrh zase se dá k vyjádření plenárnímu zasedání a teprve, když všichni souhlasí, tak je to v pořádku. Z toho ale vyplývá jedna věc. Každá ta zpráva IPCC je vlastně konsenzuální materiál. Velice konsenzuální materiál. A docela chápu, že radikálnějším názorům na jednu nebo na druhou stranu ta zpráva třeba moc nevyhovuje. Někdo ji považuje moc za alarmistickou, druhý zase za moc skeptickou, jak bych to tak řekl. Ale je to v podstatě konsenzus, který by pak měl být základem pro případná další jednání na půdě třeba UNFCCC, což jsou věci, o kterých určitě slyšíme dneska za chvilkou. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji. Nevím teda, proč ty věci si s tím dávají tolik práce, já myslím, že je daleko jednodušší napsat třeba knihu Modrá a zelená planeta a nechat si ji, tam nemusíte mít recenzenty, žádný recenzní proces a můžete si to nechat přeložit do tuším 14 jazyků, jak jsem tady koukal a Lukoil vám zaplatí překlad do ruštiny a tak, jako, takže ne. Takže já bych spíš, teďka už prý to dostanete v levných knihách za 30 korun a myslím, že dokonce to, si to můžete jako PDF-ko stáhnout zadarmo. Tak já tady předám další prezentaci a poprosím kolegy z Matfizu. Let's go.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Je potěšením tady být a představit vám tedy pohled vědců, jak bylo avizováno v poutávce. Je pravda, že teda především mé díky patří do Zuzce Kalové, která tu prezentaci víceméně připravila. Já jsem si dovolil do toho dodat pár slajdů, které já mám rád a které rád používám při vysvětlování některých věcí, ale nakonec už v úvodním slově některé ty obrázky byly ukázány, takže to asi nebude příliš dlouhé. Když se bavíme o změně klimatu a extrémních projevech počasí, které jsou často tedy diskutovány o tom, jako jestli jsou tedy to důsledky změny klimatu nebo nikoli. Samozřejmě takové ty běžné úvahy, když přijde takováto extrémní zima, že jo, jako je teď například, který myslím s tím negativním extrémem, tak se často rojí otázky, zda je to projev klimatické změny. Já bych na klimatickou změnu věřím, abych tak řekl, tak bych tohle nepovažoval za projev nebo důsledek klimatické změny. A na druhou stranu je možné si představit, že třeba pokud ta klimatická změna skutečně nastane a pokud k ní bude dále docházet, takže takováhle zima třeba bude běžnou zimou za nějakých 30-50 let, s kterou se prostě budeme běžně setkávat. Když se bavíme o změně klimatu, tak, nebo o klimatu vůbec, tak nás samozřejmě zajímá za prvé nějaký průměr, nějaké průměrné chování prvků. Ale to samozřejmě není úplně všechno. Když se bavíme z toho vědeckého pohledu o změně klimatu nebo o klimatu vůbec, tak nás samozřejmě zajímají i další charakteristiky, jako jsou různé rozložení těch charakteristik, že jo, prostě ty extrémy, výskyty těch extrémů a podobné věci. Proto také, jak si se ten příspěvek té hlavní části pozdější, kdy já předám slovo paní docence Kalové, tak se bude upírat směrem právě těch extrémů. A zajímají nás samozřejmě nejen extrémy současnosti, ale zajímají nás i extrémní jevy, které se eventuálně právě v závislosti na klimatické změně budou moci vyskytovat, které se prostě budou vyskytovat. Tak, tenhle ten graf už jste tady v zásadě viděli, to je pokračování, řekněme, předchozího příspěvku kolegy Metelky, kdy už teda vlastně všechny závěry, v podstatě, které tady uvidíte, vyplývají právě z té první části hodnotící zprávy, páté hodnotící zprávy IPCC. Tohle je jeden z prvních grafů, že prostě průběhu tedy teploty, respektive odchylky teploty od dlouhodobého průměru. A vidíte, že tedy skutečně dochází oteplení do nějakých 0,85 stupně za období 1880-2012. A je tady hezky vidět právě teda ten průběh, že jo, který samozřejmě není rovnoměrně jaksi se zvyšující teplota nebo tady ta odchylka, ale je tam plno různých jaksi proměn, změn, které samozřejmě nemusí všechny být původu tedy lidského, ale mohou být i původu jaksi přirozeného. A to je zřejmě také i otázka třeba tady do toho konce, toho takzvaného plato, o kterém se často mluví a který je velmi pěkně zamaskován právě v tom eskalátorovém grafu, jak tady bylo ukázáno, kdy dokonce IPCC zpráva, dokonce ten samý obrázek právě jenom v těch rovných schodech ukazuje i pod tím grafem. A ten obrázek já tady příliš nemám rád, protože právě to je takové vlastně jakoby trochu umělé maskování toho, co se tady děje v tom posledním desetiletí nebo patnáctiletí. Pokud jste někteří z vás byli na prezentaci pana Ramstorfa, kterou pořádala, nebo jeho návštěvu pořádala klimatická koalice, tak si možná vzpomenete na některé tyho obrázky na tuho interpretaci. Pro ty, kteří to neznají nebo nebyli, tak jenom tak lehce připomínám. Tady máte zhlazený průběh tedy toho trendu a vidíte, že v té dlouhodobé charakteristice skutečně ten trend prostě tady je stále rostoucí. Nicméně tady skutečně v těch jaksi rok po roku datech je skutečně jakési plato vidět.
Ale je potřeba si uvědomit, že tam skutečně může hrát roli ta přirozená variabilita, která samozřejmě je dána řadou faktorů. Těmi faktory je vulkanická aktivita, těmi faktory může být sluneční aktivita, těmi faktory samozřejmě je i vlastní přirozená variabilita toho klimatického systému. Tady to sopečná, ten jeden sopečný zdroj tady toho, jaksi, toho poklesu teploty, ten je asi elementární. Když se podíváme dál, tak ty výrazné extrémy pozitivní jsou spojeny s jevem El Niño, což je vlastně jakási vnitřní mód cirkulace atmosférické v oblasti Pacifiku. A tomu odpovídá tedy v jeho protějšek jev La Niña, který naopak zase má celkový negativní důsledek do teploty na Zemi. A když tady vezmete tyhle ty jevy, navíc kdo sleduje trošičku průběhy slunečních cyklů, tak taky ví, že ten současný sluneční cyklus není úplně co takový, jaké, jak bývávalo. Takže i sluneční aktivita samozřejmě může hrát v tom konci nějakou roli. A když se teda na tenhle úsek podíváte podrobněji a zahrnete, což statistické metody dovolují, všechny tyhle ty faktory, tak pak můžete jak si ten průběh od těchto faktorů oprostit a výsledek je tedy ten vlastně pozitivní trend teploty, který je vlastně přes tuhletu, stejně přes tuhletu epizodu vlastně toho Jakuby Plata, jak si natažit. Tolik teda doktor Ramstorff z Německa a krátká rekapitulace té jeho prezentace nebo téhle části prezentace, kterou jste už mohli vidět. Tohle je další obrázek, který já mám velmi rád a kterým jaksi se dokumentuje ten původ klimatické změny. Samozřejmě vyskytují se názory těch, teda řekněme, klimaskeptiků, kteří si myslí, že skutečně je to vlastně záležitost těch přirozených sil a že klima se prostě mění přirozeně a že jaksi ten antropogenní vliv nehraje roli. Když se podíváte na tento obrázek, tak tady, nevím, jestli je to vidět úplně z dálky, nicméně jsou tady dva typy modelových simulací. Mluvím o modelových simulacích, což někdy jaksi na tvářích posluchačů vytvoří úsměšek, ale my v podstatě nemáme nic lepšího, čemu tedy v uvozovkách věřit, než těm modelům, pokud jde o analýzu nejenom té budoucnosti, tam nemáme vůbec žádný nástroj, ale pokud jde o přítomnost, tak taky nemáme moc nástrojů na to studovat eventuální zdroje toho, co se děje. Protože pak experiment v atmosféře prostě neuděláme, my dvakrát tu atmosféru nedonutíme do nějakého počátečního stavu, kde bychom si mohli dovolit jednou tam nějaký forcing, nějaký vliv zapnout a jednou prostě ho tam nedat. Takže tady jsou dva jaksi typy toho působení faktorů. Jednou to je ta tmavá barva, která naznačuje rozptyl těch různých modelů. Těch modelů bylo, jestli nevratu, nějakých 30-40. Tak jednou je to pouze s tím přirozeným působením, s těmi přirozenými vlivy. A po druhé je tam skupina těch samých modelů, které používají v tom případě té růžové barvy, používají nejenom ty přirozené zdroje, přirozené vlivy, ale používají i ten antropogenní forcing, to znamená tady skleníkové plyny. No a když se na to podíváte, tak černě je tam teda samozřejmě znázorněno to pozorování. No a když se na to podíváte, tak v podstatě nenajdete místo, kde byste byli schopni ten efekt, tedy to pozorování, vysvětlit pouze tím přirozeným působením. Prostě pokud byste se snažili použít pouze ten přirozený vliv, tak prostě neuspějete v té konfrontaci s tou realitou. Lépe je to vidět možná tady na těch trošičku větších obrázcích, kde je to rozděleno už jaksi dohromady pro pouze zemský povrch, zvlášť zem a oceán separátně. Takže ale myslím, že tady je to prostě vidět teda samozřejmě mnohem lépe. Nejenom protože ty obrázky jsou větší, ale prostě myslím, že je to jaksi přesvědčivější. No, když budu pokračovat, i tohle je součástí tedy té páté hodnotící zprávy. A když budu pokračovat tedy v tom duchu, tak
Pokud jde o současnost, tak ta pátá hodnotící zpráva přináší informaci o změnách řady prvků, tak tady ta nejkřesnější a jaksi nejjasnější, která jaksi podléhá tedy těm změnám, řekněme nejpřesvědčivě je teplota samozřejmě. Tady vidíte trendy v různých oblastech. Je samozřejmě jasné, že ne všude jsou ty trendy jaksi stejné. Jsou tady místa, kde ty trendy jsou větší, místa, kde jsou menší. Dokonce tady najdete i místo v Atlantiku, kde teda, řekněme, by se dalo říct, že je i mírný záporný trend. Nicméně ve většině území kontinentů severní polokoule jsou ty změny nejvýraznější. Ta bílá místa znázorňují místa bez, řekněme, dostatečně spolehlivých a dlouhých řad pozorování. Podobně se pátá hodnotící zpráva zabývá srážkami. Zase tady máte ukázku srážek v celém století 1901 a 2010, v půlce století. Ty změny srážek se dají nějaké najít. Tady se ukazuje, že možná by mohlo, nebo tedy možná dochází k jakémusi vysychání středozemí, zmenšení srážek ve Středomoří. Jinak tady by se dal vidět jakýsi nárůst srážek na té severní polokouli i, řekněme, na některých částech kontinentů na jižní polokouli, ale skutečně nutno říct, že pokud je o srážkové úhrny, tam ty trendy zdaleka nejsou tak jisté a není teda možné všude říct jednoznačně o tom, co že ty srážky budou dělat. Když naopak těch míst, kde se to dá říct jednoznačně, je relativně málo. Další prvky, které jsou analyzovány ve zprávě, například zalednění, to je takový zajímavý prvek, že jo, který je taky dneska zvlášť docela studován, že jo, jistě jste slyšeli o úbytku ledu v Arktidě. Na druhou stranu nám zamrzají některé vědecké expedice v Antarktidě, ale nicméně prostě tady teda, pardon, tady je vidět odchylka množství čtverečních kilometrů ledu, jak se vyvíjí v průběhu let. Jedná se o severní polokouli a to je přesně to, co dokumentuje ten pokles té ledové pokrývky v Arktidě. Když se na to podíváme podrobněji, opět v těch plochách, tady ta tenká čára ukazuje průměr, dlouhodobý průměr 79-2008 a tady ta plná, ta tlustší čára, kterou vidíte ze zadu možná také, tak to je vlastně tedy ten průběh těch posledních několika let. Vidíte, že tady tedy došlo k významnému poklesu od teda té běžné hodnoty. Koncem roku 2012, čili ta minulá zima, současná zima je tady. Tak, a na jižní polokouli, tedy pokud jde o Antarktidu, tam často můžete slýchat, že námitky že těch, kteří se snaží jaksi oponovat klimatické změně, že dochází vlastně naopak k nárůstu. Na to je zase celá řada různých hypotéz, které mohou vycházet i z toho, že jaksi může být méně slaná voda v důsledku, řekněme, právě toho tání a potom, že teda ten led samozřejmě se lépe dělá, lépe tvoří, rychleji zamrzá, což může zvýšit jeho plochu. Nutno říci, a to ukazuje tento obrázek, že nedochází k nárůstu toho ledu úplně všude. Vidíte, že tady je velmi významná oblast, kde dochází k významnému poklesu toho zalednění, významným ztrátám, ale jsou tedy místa, která jaksi přibývají a celkově teda by se dalo říct, že asi v celé ploše ta Antarktida jaksi přibývá, pokud jde o teda v tomto případě je řeč o pevninském ledu, jak to tam to byl mořský led. K tomu je potřeba samozřejmě si uvědomit, že jaksi množství ledu je závislé na dvou faktorech, nejen na tom tání vlastním, ale i na té akumulaci, na tom příspěvku. A
pokud teda v oblasti, že jo, kde teda samozřejmě je zima asi docela hluboká, relativně často nebo skoro pořád, tak pak se nelze divit, že pokud dojde k nějakému režimu srážkovému, no takže tam může jaksi při změně srážkového režimu zvýšení srážek, že tam může ta akumulace vlastně převážit nad tím táním. Vidíte, že v Grónsku teda máme významný úbytek ledu, to zase tedy, jak praví IPCC zpráva. A to je přesně ten bod, kde já skončím a předám slovo paní docence s jejími extrémními jevy. Děkuji. Já se tedy ujmu záležitosti, která je daleko více problematická než pouhé změny těch průměrných veličin. Z druhé strany samozřejmě lidské společnosti, já to neříkám nic nového, způsobí daleko větší problémy, ať už jsou to povodně, ať už jsou to horké vlny a řada dalších záležitostí. Z hlediska zpracování je tady problém v tom, že u extrémních jevů, kterých je málo, které jsou vlastně v prostoru nepravidelné, které se nepravidelně vyskytují. Máte dva roky po sobě s velmi nízkou teplotou, třeba nebo naopak vysokou, to je jedno, a pak 50 let nic, to je šup povodní. Tak se statisticky složitě zpracovává. No a problém je v tom, že já zpracovávám konce těch rozdělení statistických. Tady je to pro jednoduchost gaussovskou křivkou, nemám tam jiné typy jako rozdělení uvedené. Mně se to ale nepohybuje. Cože? Ne, to už je zase moc, pardon. Tak, nicméně přes všechny ty problémy, pokud máme dlouhé řady, tak je možné určité závěry z hlediska těch extrémních jevů udělat. Já jsem tady zhrnula zvlášť Evropu a pak nějakou ukázku pro Českou republiku, takže omlouvám se, není to úplně všechno pro nebo ze zprávy IPCC, to pro osvěžení doplněno touhle oblastí. Takže dá se říct, že v Evropě během toho 20. století skutečně se pozoruje přes všechny ty problémy, nárůst vlastně horkých dnů, teď je v uvozovkách, co pod těmi horkými dny rozumím, horký vln a vyskytuje se méně těch studených dnů. Dost častý omyl je, že jakmile se objeví jedna horká vlna, tak okamžitě sdělovací prostředky říkají, a to je důkaz globálního oteplování. Takže to nikoliv. A to, že i v érách, kdy nám průměrná teplota roste, se mohou vyskytovat velice chladné, jako zimy třeba, tak je vidět na příkladu 2005-2006, která byla neobvykle chladná. A já tam pár ještě budu mít dalších příkladů. No a totéž známe z historie Země, třeba z období vlastně malého klimatického optima, které bylo, že teplé, ale vyskytly se tam takové zimy, že zamrzl třeba pád a podobně. Tak já se pokusím přetrhnout. Já jsem vám tady vnořil tady pár informací z České republiky. Především, že skutečně máme obnovený rekord z roku vlastně původně bylo 1983, 2012 naměřená teplota 40,4, což bylo o pouhé dvě desetinky, tedy jako více než ten starý rekord. A s oblibou se zase ve sdělovacích prostředcích věnují tomu, jak často je v kterém roce překračován ten stávající rekord, ale pro ten konkrétní den. Či tady je vidět, že je to jednak nepravidelně, ale jednak přece jenom v poslední době jistý nárůst. No a se ČHMu jsou tady uvedeny údaje třeba 30. ledna, 18. 28. října a tak dále. Nemám to až do konce roku, kdy teda byl překročen dosavadní jako rekord. Totéž byste poznali, a kdo chcete, můžete se na web podívat na
absolutní teploty, máte tam pro každý stát a tam se to taky hemží, překročení teda teploty v letech, řekněme, 1980 až 2010. To, že skutečně těch překračování rekordů přibývá, je v podstatě v souladu s růstem teploty v České republice, to je vláda, jak tamhle zase z ČHMu převzaté, jak rostly roční průměry teploty v České republice. Dost často lidi zajímají takzvané horké vlny, přičemž ta horká vlna už je souvislé období vysokých teplot a může být různě definována. Buď to mám nastaveno na nějakou konkrétní hodnotu, že maximální teplota překročí 30, no ale v Řecku bych musela dát 40 stupňů, nebo tam mám nějaký ten statistický percentil. Prostě tak či onak, je to souvislé období 3 a více jako dnů. No a takové horké vlny zasáhly Evropu v roce 2003, Českou republiku třeba i 94, 2007. Horké vlny někdy trvají enormně dlouho, 14 dní, tady až vidíte v České republice třeba 19 dnů, což dřív se, řekněme, tolik nestávalo. Já jsem tady vybrala ještě příklad horké vlny z nedávného, z roku 2010, kdy dokonce průměrné červencové teploty byly o více jak 7 stupňů Celsia nad normálem. A co je na takových horkých vlnách zrádné, je to, že při nich dochází vlastně k zvýšenému počtu úmrtí. V Moskvě tady udávají dokonce 11 tisíc. Já tam pak budu mít ty události teda ještě jednou. A to, jak si zahraje variabilita klimatu, je vidět v tom, že 33 po sobě jdoucích dnů mělo teplotu nad 30 a v tom předcházejícím létě 2009 to nebyl ani jeden rok pro změnu. Pokud byste, prosím, se zajímali o stav vždycky toho minulého roku a můžete si tam najít těch zpráv více, tak Světová meteorologická organizace stačí si zadat VMO statement, to status, a dostanete vždycky zpracování každého toho roku, co se v něm odehrávalo. Vidíte, že ty horké vlny postihují různé oblasti, třeba červenec a srpeň, vlastně loňského roku jižní Čína obrovská. Ty horké vlny bývají spojeny s výskytem sucha a tak dále. Že se statisticky zpracovávají velmi obtížně, je už vidět z následujícího grafu. Autoři sice shrnuli, že na základě dlouhých řad a tak dále se v průměru délka horké vlny od roku 1880 zdvojnásobila a četnost trojnásobila, ale že je to poplatné zpracování, je vidět, myslím, z tohohle grafu, kde je počet teda těch horkých vln a podívejte se, ne počet horkých vln, pardon, jo, a podívejte se právě na to, jak ty hodnoty fluktují. No a ten druhý extrém, který se může vyskytnout i při tom globálním oteplování, jsou naopak studené vlny. Zase začátek roku 2012, zasáhlo to východní Evropu, severní Evropu, nízké teploty, ke všemu spousta sněhu, na Kozice třeba 40 cm sněhu vypadlo a podobně. Tak abychom si nemysleli, že s tím globálním oteplováním budeme mít to teploučko, co je teď a neustále. Vyplývá to dokonce z jednoduché vlastně představy, kdy máme určité statistické rozdělení, tak ano, my hovoříme, že ta průměrná hodnota se zvýší třeba o 1,5 stupně. Ale to není všecko. Se neposune bez změny tvaru toho rozdělení, ale to rozdělení většinou se natáhne, čili zvětší se variabilita. A to je jedna z těch jako nebezpečných záležitostí a vyplývá to vlastně i z pozorování. Čili horkých extrémů vám přibude,
Je pravda, že těch studených ubude, ale nezbavíte se jich a může vám kdykoliv jako zaskočit. Takže globálně se dá k těm extrémům říct, že byly pozorovány, že ovšem v řadě oblastí máme naprosto nedostatečné jako údaje. Četnost horkých vln se zdá, že se zvyšuje. Horší je to opět u srážek, stejně jako to bylo u těch průměrných jako úhrnů. To je také, co by nás zajímalo, zda přibude tedy velmi silných jako srážek nebo ne. Já jsem trošku tady zabrousila do té otázky teda toho vztahu vlastně počasí, podnebí a člověk. Norský institut, mám to u sebe, kdyby to někoho zajímalo, vydal vlastně škody v Evropě v letech 1980 až 2010, z čehož vyplynulo, že největší škody tady způsobily 4 povodně, 3 velké větrné bouře a 1 horká vlna a 2 zemětřesení. Čili kromě těch příčin meteorologických to byly pouze tedy 2 zemětřesení. Existuje celá databáze, kde se můžete jako dočíst. No a pokud by to někoho zajímalo, tak tam máte vyhodnocené ztráty, které byly vlastně při té větrné bouři Kyrill, máte tam Aquila, zemětřesení, kolik stála a tak dále. Ale pro mě zajímavější byl tento údaj a svým způsobem překvapující. Zde jsou znázorněny tzv. Geofyzikální události, čili zemětřesení a podobně. Meteorologické události, které už jsou zeleně, ono je to asi špatně teda jako čitelné. Hydrologické, to je ta modrá, jo, v tomhle. A takzvané klimatické, kde právě berou ty extrémní teploty, sucha, s tím potažmo potom požáry a tak dále. A podívejte se prosím vás na počet úmrtí, kde ty klimatologické události v podstatě berou. Všechny ostatní, teda já sousedským sám, že větší ztráty jsou v případě třeba jako povodní. Takže dneska řada států má varovný systém vlastně na horké vlny. No a teď nevím, jestli je prostor pro ty budoucí nějak rychle proletět. Tady se dostávám k tomu, co už říkal pan docent Malenka, že samozřejmě ty změny mohou být způsobeny celou řadou faktorů, ale já bych tady chtěla připomenout, že pozor, vždycky zjednodušeně si lidé myslí, že když působím malou silou, tak dojde k malé změně. Když působím velkou, tak dojde k velké změně. To vůbec není pravda, že ten systém je nelinearní. Čili mám tady celou řadu teda těch vlastně faktorů a já, když chci odpovědět, jak je to tedy s tím člověkem, jak se na tom podílí, tak musím především vědět, jaké vlastnosti má ten klimatický systém, což bohužel je vedle atmosféry, oceán, kryosféra, biosféra a tak dále. Čili celá ta řada těch vzájemně propojených jako faktorů. Už pan docent Halinka tady řekl, že v podstatě my pro tu budoucnost nemůžeme extrapolovat pozorované řady. Kdo se trošku zabýval statistickými metodami extrapolace, byť třeba ekonomických řad, tak ví, že přes ty body zlomu a tak dále je obtížné se dostat. Čili k těm uvozovkám, projekcím do budoucna se používají klimatické modely, v podstatě modely podobné předpovědním modelům jako počasí. A já bych tady chtěla upozornit, že to, co se počítá, není předpověď v tom klasickém slova smyslu jako předpověď počasí. To jde udělat samozřejmě na pár jako dní. Ale je to odpověď na otázku, co se stane, když. Čili já mám model soustavu rovnic, kterou řeším, a teď do toho systému vnesu nějakou poruchu. Zvyšuju třeba postupně koncentraci skleníkových plynů, aerosolu a tak dále a dívám se, co to udělá. Nikdo z astronomů vám neřekne, jak se bude vyvíjet přes sluneční činnost jako do budoucna, co nastane, jestli bouchne někde nějaký super vulkán tamhle na Havajských ostrovech a podobně. Čili tady už se dostávám do té problematiky toho modelování.
že když chce říct, co se stane, buď s průměrnými veličinami nebo s extrémními jevy, tak já bych potřebovala řešit celou řadu tady neurčitostí. Potřebuju vědět, jaký bude ten budoucí vývoj světa v tom. Potřebuju vlastně se od globálních modelů dostat do toho menšího měřítka. Přičemž více globálních modelů teoreticky by mělo třeba řídit jeden regionální model, mohu to dělat naopak, že měla bych vzít v úvahu i změnu počátečních podmínek a tak dále, a tak dále. Zase s panelou IPCC jsem tady převzala pár ukázek. První je, jak jinak změna globální průměrné teploty vzduchu při zemském povrchu. A vidíte tady dvě křivky. Každá z nich je založena na jiné představě o růstu těch koncentrací skleníkových plynů a aerosolů v atmosféře. Byť je to tady přepočteno vlastně na vaty na metr čtvereční. Máte tady jistý scénář, který odpovídá takovému pomalému růstu, scénář, který odpovídá tomu nejrychlejšímu růstu a počet modelů, z kterých to bylo jako spočteno. No a tím dostáváte ty hodnoty, které se pak objevují i v tisku, že pro ten nejvýraznější scénář tam máte změny skoro až o 5 teda jako stupňů. S extrémními jevy je to trošku horší, dá se říct, že s tím, jak poroste globální teplota, tak se skutečně dá očekávat, že ty extrémně vysoké teploty budou častější, zejména nad pevninskými jako oblastmi, že budou častěji přicházet horké vlny, ale už to není prosím nás tím stupněm jistoty stejným, jako jsou změny průměrných veličin. A co je možná zajímavé, že v IPCC je zhrnuto, že rozdíl ve srážkových úhrnech mezi vlhkými a suchými oblastmi se bude zvyšovat. Jinak řečeno, ve vlhkých oblastech, těch, které mají srážek dostatek, nám vyprší ještě více, v suchých oblastech nám vyprší méně. A to též bohužel se týká těch suchých období a vlhkých období jako roku. Čili z toho zase jdeme k té větší, a řekla bych, velmi nebezpečné variabilitě. Pravděpodobně se zvýší i intenzita extrémních srážek, jde o to, že do atmosféry se dostává stále více tady vodní páry. Prosím nás, často se diskutují i monzunové oblasti, od kterých jsme poněkud jako dál, ale z lidského hlediska tam ty problémy mohou být velké. Zdá se, že monzunové srážky, ale tady už zase je to spíše jako s tím velkým stupněm nejistoty, budou jako vyšší, ale víte slabší a výbuch, jak to bude s tím začátkem a koncem monzunu, tam je to zmenováno velmi tedy jako neurčitě. Já si myslím, že ty celkové změny, pokud jste sledovali ty zprávy IPCC, mohou teda jako překročit. Změna teploty koncem století 0,3 až 1,7 anebo 2,6 až 4,8 podle scénáře a rozsah vlastně růstu průměrné hladiny oceánu máte 0,26 až 55 a v tom nejhorším scénáři 0,45 až 0,82. Jenom bych chtěla upozornit, že těch 0,82 hladin nepletu se je víc, než bylo v té předchozí zprávě IPCC. Čili teploty jsou spíše tady jako snížené, že při těchto obchodech a zvýšení hladiny oceánu je zvýšené. Často se novináři ptají, tak prosím vás, takové senzace, aby se tady oceánická hluboká cirkulace v Atlantiku jako změnila tak, že by došlo k jejímu kolapsu, tak to se nepředpokládá, to je také jako častý, co se stane až to. Zajímavý pohled poskytují změny kryosféry a já tady přeskočím na ten nejhorší scénář 8,5 W na metr čtvereční, protože tady je vidět, že pro to období 2081 až 2100 já tady vlastně vůbec žádný let nemám. Nikoliv tak pro předchozí, pokusím se tam dostat,
kdy ten let podle tohoto scénáře tam samozřejmě zůstává, byť ve zmenšené míře, ale v tomto mě vymizí. No a tak bychom mohli pokračovat prostě s plochou Mostského ledu, s tím, o kolik se změní kryosféra, o hladině oceánu už jsem hovořila, no a dovolím se ještě jednou ukázku od nás, čím se zabýváme. Samozřejmě, že změnou teploty, srážek a tak dále půjde i změna třeba typů vegetace, které se tam vyskytují, nebo klimatických typů, jak chcete. Tak tady je vidět průběh teda tundry 100% bylo v 60 a 90 a podle jednoho scénáře a podle horšího scénáře pokles plochy jako tundry, bohužel v závislosti na asi 16 modelek vidíte s dost značným stupněm neurčitosti. No a naopak jako kontinentální klima mírných šířek, mírný nárůst jako plochy zase s určitým stupněm jako neurčitosti. Závěr myslím, že uděláme ten lidský až teda potom, jenom jsem chtěla zopakovat, že zvlášť těch extrémních jevů je problém jako se zobecňováním z výpočty a tak dále. A chtěla jsem ještě upozornit také na to, že vliv člověka se vždycky odehrává na pozadí, to už tady bylo řečeno, to je přirozené jako variability. Menší neurčitost rozhodně mají odhady těch průměrných veličin, než to, co bychom potřebovali, to je těch extrémních jako jevů, pardon. No a pozor na to, že klimatické modely reagují na tu vnesenou poruchu, že to není ta klasická jako předpověď. A poslední snad ke zranitelnosti lidské společnosti, výkyvy jako počasí, už to můžete přeprovodit. Jenom jsem chtěla podotknout to, že ty též samozřejmě extrémní jevy o téže síle a tak dále se projeví úplně jinak pochopitelně podle toho, jak se ta společnost zachová. Takový malý příklad. 1693 začínala malá doba ledová v Evropě, zhoršovalo se podnebí, obilí prý vzešlo až v létě, v zápěti zhnilo, takže hrozil hladomor. No a Ludvík XIV. Tenkrát tady se postaral o to, aby obyvatelé dostali lemný chleba, aby zabránil jako hladomor. Teď jsme u toho, jestli to bylo, protože byl takový lidumil, nebo jenom nechtěl spouru hladník jako obyvatel. Protože nastaly roky 1780, už asi víte, kam směřují, 82, 84, 86, opakovaně obrovská neúroda, krutý zimy a tak dále. Vyvrcholilo to francouzskou revoluci. Nechci říct, že to byla jediná příčina, ale rozhodně je to v souvislosti. Takže to bylo všechno. Já bych měl fyzikální fakulty. Já jsem ještě takhle, jak jsem to poslouchal, tak mám několik malých drobných poznámek. Možná, že to, co tam úplně nezmínil pan doktor Metelka, je, že právě celé ty hodnotící zprávy IPCC mají dost přísnou metodiku na to, aby označili, co vlastně je jak pravděpodobné. Takže oni u všech těch svých tvrzeních mají určitou metodiku a říkají, že je to prakticky, jak jsou prakticky jisté, což je dneska právě to, například to tvrzení, že jak si ta globální teplota stoupá a že za to může člověk. Zatímco ty další jevy mají tu pravděpodobnost různě vysokou. To bylo jedno a tady jsem chtěl poznamenat jenom drobnost, která možná tady nezazněla. Co jsme měli někdy ve fyzice, už jako možná na základní škole, jsou dvě věci. Jedna věc je, že tepelná kapacita oceánů je vlastně asi 9x vyšší než tepelná kapacita pevniny. To znamená to, jestliže dochází k oteplování oceánů, tak je daleko podstatnější než to, že se nám ohřeje ta pevnina. A to, co jsem chtěl poznamenat, je, to jsme také měli v té fyzice,
že abychom roztáli jaksi nějakou jednotku množství ledu, což jsou ty ledovce, tak jestliže to z nuly na nulu roztajeme tu vodu, tak na to potřebujeme stejnou energii, jako kdybychom tu vodu chtěli ohřát na 80 stupňů. Takže to tání je zase vlastně velmi důležité, ale já nebudu tady říkat svoje. A dalšího bych pozval pana doktora Zamyslického, co na to ministerstvo životního prostředí, jaké... Naštěstí ministerstvo životního prostředí není Hrad, když teda Hrad teďka už taky má trochu jiné názory, ale přesto by nás to docela zajímalo. Já teda musím tady ještě tu prezentaci. Děje na mezinárodní úrovni v rámci vyjednávání pod rámcovou OSN o změně klimatu a pod Kjótským protokolem. Protože samozřejmě společnost lidská nějakým způsobem reagovala na to, co říkají vědci, a už to i zaznělo, byl založen mezivládní panel a potom tedy přišla ta reakce, co s těmi emisemi rostoucími dělat. Samozřejmě ta otázka změny klimatu je strašně jakoby mezioborová, týká se v podstatě jakékoliv činnosti člověka i přírody. Tady jenom takový obrázek, asi neuvidíte všechny ty detaily. Tady se někdo snažil jaksi znázornit, co všechno si je možné představit pod změnou klimatu. Já bych možná u toho domu, nebo tady v podstatě v základu máte vědu, pak ekonomii, nějakou společnost, vlády, zákony. To, co je podstatné, a myslím, že by tady mělo zaznít, jsou takové dva základní přístupy. To znamená jednak tedy mitigace, to znamená snižování emisí skleníkových plynů, nebo aspoň snaha o to snižování. A to, ten druhý přístup je adaptace, to znamená nějakým způsobem najít vhodné způsoby přizpůsobení se především těm negativním vlivům změny klimatu. To znamená, existují tyto dva základní přístupy. A samozřejmě teďka ta debata je o tom, který ten přístup nějakým způsobem preferovat, co je ten vhodný způsob, jestli je tam prostor pro mezinárodní spolupráci, kde najít finance, a v podstatě vzhledem k těm nejistotám, které jsou obrovské, tak jak postupovat dále z hlediska tedy
volby vhodných politik a nástrojů, protože samozřejmě do jisté míry ty přístupy se mohou konkurovat. Můžeme spoléhat více na mitigaci nebo více na adaptaci a také se to samozřejmě bude lišit možná ta preference region od regionu, protože ty dopady změny klimatu jsou různé po celém světě, to znamená, ta preference se může lišit. Co je důležité, co máme teď z hlediska mezinárodního, to je rámcová úmluva a Kyotský protokol, to jsou dva dokumenty, které byly dohodnuty, pod které se podepsalo více jak 190 zemí, které jsou do toho procesu zapojeny. V podstatě to vyříká, jak složité je něco takového dohodnout, protože 190, nevím, 4-5 zemí mít pohromadě a snažit se o jejich, tedy konsenzus není vůbec jednoduché, což vám předvedu na následujícím slajdu. Ten v podstatě dokumentuje nějakým způsobem tu sekvenci, ten vývoj těch jednání vůbec od první mezinárodní klimatické konference, kdy tento problém byl nějakým způsobem mezinárodně tedy uchopen až po tedy ustavení mezivládního panelu pro změnu klimatu v roce 88, poté v roce 92 právě první mezinárodní tedy dohodě rámcové úmluvy, která platí dodnes a nějakým způsobem dává základ pro všechna budoucí vyjednávání. Bohužel to mám předvedu na těch dalších obrázcích, co je tam za problémy. A pak tedy se začalo řešit, co ze závazky nějakými na snižování emisí skleníkových plynů, protože bylo jasné, že musí existovat nějaká snaha tedy o omezení, o specifikaci těch jednotlivých závazků na jednotlivé země. To znamená, začal se diskutovat Kyotský protokol a ten byl v podstatě přijat v roce 1997 s tím, že vlastně ratifikován byl až v roce 2005, takže jenom vidíte tu mezeru 1997-2005, než vůbec dost zemí se našlo pro to, aby se přidalo tedy ke Kyotskému protokolu nebo ho ratifikovalo. Mezitím ho opustili Spojené státy americké. V podstatě v roce 2001 se schválily nějaké prováděcí tedy rozhodnutí, aby ten Kyotský protokol mohl fungovat, aby mohl fungovat emisní obchodování. A v podstatě v tom roce kolem toho roku 2005 se už začalo řešit, protože jeho kontrolní období proběhlo mezi roky 2008-2012. Do roku 2012 v podstatě platily ty závazky první kontrolní období Kyotského protokolu. Tak se začalo řešit, co dál, a vlastně začalo se řešit také především to, že ten Kyotský protokol pokrývá strašně málo z celkového objemu globálních emisí. To znamená, je to nástroj, který může zase regulovat nebo nějakým způsobem usměrňovat, omezovat emise pouze do jisté míry. Myslím si, že to první kyotské období pokrývalo nějakých 30% celosvětových emisí, což není moc. Takže řešilo se především tedy byla konference na Bali v roce 2007, kde byl vymyšlen Bali Action Plan. Zároveň tedy se předpokládalo, že k té dohodě budoucí nové, která tady doplní ty dvě stávající, dojde v roce 2009 v Kodani. Kodaň, jak možná někteří z vás, skončila spíše velkým krachem než velkým úspěchem. Nová dohoda se nenalezla a ta jednání v podstatě dále pokračují. To, co bych chtěl nějakým způsobem zdůraznit z hlediska toho současného vývoje nebo současné politiky a vyjednávání, a co je důležité, tak to byl rok 2011. V Durbanu byla dohodnuta takzvaná ad hoc pracovní platforma pro budoucí tedy dohodu, kde se už v podstatě řeklo, že v roce 2015 v Paříži by mělo být dosaženo té nové dohody, která tedy bude zahrnovat všechny státy, všechny emitenty a bude obsahovat nějaké jejich tedy cíle, minimálně nějaké příspěvky ke snížení globálních emisí skleníkových plynů. Mezitím tedy v roce 2012 v Doha se podařilo dohodnout tedy druhé kontrolní období Kyotského protokolu, aby neexistovala taková mezera tedy bez nějakých závazků, když se na to podíváme zpětně, tak to druhé kontrolní období 2013 a 2020, které v současné době běží, tak se v podstatě účastní Evropská unie, Švýcarsko, Norsko a tuším, že Nový Zéland. Takže dejme tomu 15% světových emisí. Vidíte opět, ta akce je poměrně neglobální, když to řeknu diplomaticky.
Co se týká poslední konference v Varšavě, ta zrovna tedy kopíruje první zpráv, první část reportu IPCC, tak tam se dá říci, že je upřesněn nějaký další postup z hlediska tedy té od cílového roku 2015, kdy ty státy by měly v současné době pracovat na tom, aby si připravili nějaké své závazky, které budou na rok 2020, protože v současné době se především se všichni bavili o roku 2020 jako tomu cílovém roku, kdyby měly vzniknout nějaké tedy příspěvky a závazky všech. Předpokládám tedy, že už v roce letošním na vyjednávání, které budou tedy v Peru v Limě, by měl být jednak první draft toho té finální dohody a jednak tedy už nějaké upřesnění se týká těch společných závazků nebo jednotlivých závazků, které potom dají společně dohromady nějaké číslo. Co je velký problém, je v podstatě, o tom se zmíním dál, rozdělení mezi rozvojové země, rozvinuté země a vůbec debata o závazcích. O tom, jestli to budou závazky, jestli to budou příspěvky, jestli to budou akce těch jednotlivých států. A tady vidíte takovou snahu celosvětovou o to trefit tedy ten cíl, který jakoby v podstatě říká, o kolik by se měly snížit emise skleníkových plynů, ale vidíte, že se to stále a stále nedaří. Ono v těch dalších obrázcích, z těch dalších obrázků, asi bude patrnější, proč tomu tak je. V podstatě jde o to, že emise skleníkových plynů z hlediska, když to řeknu po staru nebo podle kategorizace OSN, těch rozvinutých států, tak ty emise se neustále snižují. Naopak se zvyšují emise států, které jsou tady označeny jako non-OECD, to znamená států rozvojových, když některým by to platilo pouze v uvozovkách. A v podstatě to, co se týká toho budoucího rozvoje, toho scénáře do roku třeba 2035, což je rok, kdy už tedy se s ním běžně uvažuje, tady to je obrázek z posledního World Energy Outlook Mezinárodní energetické organizace, tak tam právě pracují s projekcemi dlouhodobějšími, to znamená, jak by se měly vyvíjet jednak tedy samozřejmě sektor energetiky celosvětově, spotřeba jednotlivých paliv, poptávka po nich a vůbec obchod s nimi. Takže takhle třeba vidí budoucí poptávku po primárních energetických zdrojích, teda z toho primární energetické zdroje na světové úrovni si můžete představit, že 80% z toho jsou fosilní paliva, to znamená buď to uhlí, ropa nebo plyn. A v podstatě vidíte, že dominují ty státy mimo OECD, to znamená rozvojové státy, především tedy Čína a Indie. Pokud to nějakým způsobem přepočítáme na gigatuny CO2, tak vám vyjdou zase nějaké scénáře do budoucna. To znamená určitě nějaký ten červený scénář, který je v podstatě policy scénáře, kdy se nebude nic dít, když nebudou žádné nové opatření, nástroje, politiky, tak v podstatě ty emise porostou podobným trendem, jako rostly od roku 1990 dál. Dostáváme se tedy na úroveň přes 40 gigatun a v podstatě ta úroveň, o které se hovoří jako dodržení 2 stupňů Celsia nárůstu, bude znít tedy 3,6 nebo možná i víc, samozřejmě záleží na těch modelech a pravděpodobnostech dosažení těch jednotlivých stavů. OECD právě v tomto ukazuje rozdíly mezi jednotlivými scénáři. Máte tam potom modrý New Policy scénario, zelený, to je těch 450 ppm scénario, což je v podstatě ten hypoteticky správný. A proč je tento obrázek důležitý? Zase ukazuje nějaké rozdělení úsilí mezi státy OECD, což je úplně vpravo, ten sloupcový graf, tam to modré pole, a mezi těmi státy non-OECD, to znamená, pokud by mělo dojít tedy poklesu z toho červeného na ten modrý nebo na ten zelený scénář, jaký ten podíl by byl vyžadován po těch jednotlivých státech nebo jednotlivých částech světa. Podobně tady
to je scénář, nebo to je rozdělení podle, v podstatě ukazuje podle jednotlivých potenciálů v rámci technologií, aby bylo dopředu, aby bylo jasnější, kde ten celkový scénář, dejme tomu v těch gigatunách CO2 ekvivalentu se ukrývá, tak tady je vidět, že úplně nejvíce je v oblasti energetické účinnosti, to znamená efficiency, potom následují obnovitelné zdroje, biopaliva, jaderná energie a CCS, to znamená technologie zachycování a ukládání CO2. Takže tady je jenom vidět, jaké spektrum technologií a v jaké míře by se mohlo podílet na nějaké tom vyrovnání té úrovni na 450 ppm. Tady se omlouvám, některé slajdy jsou trošku anglicky, protože jsem použil tady z jedné přednášky pro studenty univerzity, která už jsem měl asi při 14 dny. Tady to je v podstatě jenom zhrnutí, jakoby co tak nejvíce asi brání těm státům, aby se dohodli. Takže tady máte tři základní principy úmluvy a v podstatě jde o to, že jsou v podstatě, když to řeknu jednoduše, ten první je princip předběžné opatrnosti, to znamená, tušíme, že bychom měli nějakým způsobem reagovat na to, co nám hrozí do budoucna. Občas jsme si nejsme úplně zcela jistí, co může nastat, který z těch scénářů, který je namodelován, vyjde, ale měli bychom na to se nějakým způsobem reagovat. Takže to si myslím, že je princip, který je jako v pořádku a je potřeba se nějakým způsobem držet. Ten druhý je, hovoří o v podstatě spravedlnosti mezi generacemi, to znamená, že by ta současná generace neměla, současné generace by neměly nějakým způsobem nadužívat tedy ty statky víc, než že by v podstatě zanechávali nějaký dlouhodobý deficit nebo dluh těm generacím budoucím. To je taky myslím, že jedna věc, na které je shoda v rámci tedy většiny těch států, které jsou v tom jednání zapojeny. A co si myslím, že je opravdu velký problém, který tady bylo zaděláno dohodnutím rámcové úmluvy, tak je v podstatě ten třetí princip, a to je společná, ale rozdílná odpovědnost a v podstatě v rámci rozdílných kapacit. Pod tím se dá samozřejmě vyjádřit nebo vymyslet spoustu poddefinic, kdo by měl být odpovědný za co a kdo by měl dělat právě konkrétní kroky, jak z hlediska tedy snižování emisí, tak i třeba z hlediska financování. To znamená, v tom třetím principu úmluvy je v podstatě zakopán pes, když to řeknu lidově, a otázka je tedy, jakým způsobem dál. Protože úmluva, další velký neduch je, že je statická, to znamená, ona v podstatě definuje státy, rozděluje na dvě skupiny. Ta první právě jsou země rozvinuté a ta druhá jsou země rozvojové. A ty rozvinuté jsou tedy klasicky OECD, v podstatě plus nějaké další a ten zbytek, ty rozvojové, těch je asi 135, to znamená velká většina. A právě docela dobré se podívat, tato tabulka ukazuje, možná to je už vidět, ale popíšu, úroveň v podstatě HDP na hlavu v roce 2011. A vidíte, že minimálně na prvním místě je Katar, na třetím Singapur, jsou tam Arabské Emiráty, Kuvaj, Korea, Izrael, to jsou všechno státy, které jsou z hlediska úmluvy, z hlediska OSN považovány za rozvojové. Já budu ještě pokračovat dál, protože ta tabulka, i když je dlouhá, tak je docela zajímavá. Tady vidíte, že není to očíslované, Portugalsko mezi nimi. To je v podstatě nejchudší stát, který je považován za anex 2, nebo stát přílohy 2, což je příloha, která v podstatě označuje ještě ty bohatší státy z těch rozvinutých, které by měly tedy automaticky platit příspěvky těm rozvojovým státům. Jo. A vidíte, že kolem toho, nebo v podstatě bohatší než Portugalci, teda podle této tabulky je Bahrajn, Oman, Saudská Arábie, Barbados a další. Když ještě jednou kliknu, už si nebudu dlouho potravovat s touto tabulkou, tak tady vidíte potom státy, nebo v podstatě nejchudší stát z rozvinutí Ukrajinu, který je tady na nějakém, před ním nějakých 61 států, které jsou stále jakoby považovány za rozvojové, včetně tedy třeba Číny.
A tady jde o to, jestli tedy nějakým způsobem to světové společenství je schopné jakoby uznat, že jakoby zabetonovat ten svět na jakoby rozvinutý a rozvojový jako na dalších 100 let dopředu prostě není možné. A jestli budou teda ty státy ochotní se nějakým způsobem tady z toho schématu posunout. Já jako jsem docela skeptický vůči tomu, ale jenom vám ukazuji, že občas jakoby ty mezinárodní úmluvy, i když momentálně třeba nic lepšího nebo nic efektivnějšího není, takže jsou poměrně tedy zkostnatělé. Tady jenom zase se omlouvám, vysvětlím nejproblematičtější jakoby věci, které si myslím je potřeba řešit a řeší se opravdu velice složitě a pomalu. To je například top-down or bottom-up, to znamená, jestli ty cíle by měly být stanoveny těmi samotnými zeměmi, to znamená, že si ten cíl nějak sami navrhnou, případně jim ho někdo nějakým způsobem komentuje nebo zreviduje. A nebo to top-down znamená v podstatě, že ten cíl, ke kterému se máme všichni společně dopracovat, někdo vezme, v podstatě podle nějakých ukazatelů ho rozdělí mezi ty jednotlivé země. To neexistuje na tom samozřejmě shoda, respektive tomu top-down se budou všichni nebo většina bránit, protože v podstatě by to znamenalo, že tím jednotlivým státům bude někdo ukládat, co přesně mají dělat. Ale zase, s tím bottom-up je problém, že většina těch států se navrhne něco nižšího, to znamená, ten celkový koláč, ten celkový příspěvek, který potom z toho bottom-up vznikne, není dostatečný, aby dosáhl nějakých koncentrací emisí, které jsou dejme tomu, jakoby doporučeny. Potom samozřejmě, to už jsem se zmiňoval, tedy ten fixní nebo flexibilní seznam těch zemí, annex one, non-annex one. Potom samozřejmě nějaké společné nebo individuální pravidla, to byl velký problém Spojených států, nebo stále, jak když se vymýšlelo, nebo utvářel Kyotský protokol, oni se bránili a stále se brání tomu, aby některé pravidla pro verifikaci emisí, nebo měření emisí, aby byly prostě daný pevně úmluvou, nebo konkrétně Kyotským protokolem. Samozřejmě potom nějaká diferenciace v současné době, ta diferenciace vypadá tak, že každý ten stát si navrhl nějaký svůj příspěvek do roku 2020, včetně těch rozvojových států, které se navrhly svoje příspěvky ke snižování emisí skleníkových plynů, ale to jsou příspěvky třeba typu Číny, která říká, že v podstatě nějakým způsobem zlepší svoji uhlíkovou náročnost svojí ekonomiky. Jak se potom podíváte, tak vidíte, že potom ta jedna složka toho zlepšování je růst HDP, to znamená, jak by se to ta složka nebo jak by se ten ukazatel zlepšuje jenom díky tomu, že jim poroste i HDP, takže to jsou, nebo v podstatě tuším, že Indie přišla s návrhem, že nevím, její emise na obyvatele nestoupnou na úroveň teďka 4 tun CO2 na obyvatele. Takže to je další věc, otázka historické odpovědnosti, protože emise samozřejmě nemusíte počítat jenom klasicky v rámci ročních inventur a pak porovnávat současný stav z roku 1990, ale můžete použít i princip historické odpovědnosti, že ty emise začnete kumulovat od roku, kdy vezmete data, nebo kdy se nějakým způsobem namodelujete, jo, třeba 1900, když samozřejmě v té době žádné emisní přesné inventury neexistují. Ale je to zase jeden takový, jakoby, dejme tomu, vědecký přístup, který je často zmiňovaný v rámci těch mezinárodních jednání. Samozřejmě, kdo bude platit komu a kolik a komu, a to ne samozřejmě jenom na snižování emisí, ale i další věci. Tady je takový zase seznam věcí, které se diskutují. Není to samozřejmě jenom o snižování emisí, diskutují se adaptace, mezinárodní spolupráce, to je samozřejmě velice složité, protože u těch mitigací se dá dobře uvažovat z hlediska celosvětového. Adaptace jsou většinou nějaké jako regionálně specifické, to znamená, řešíte, co ten daný region v České republice potřebuje, obtížně se řeší nějaké jedno doporučení pro celý svět. Z hlediska NAMAS, National Appropriate Mitigation Actions, jako těch rozvojových zemí, to znamená jejich plány na snižování emisí, technology transfer, to znamená transfer technologií, zase myšlenka zajímavá, ale těžko realizovatelná, v podstatě ztráty a škody přišly s tím zejména malé rozvojové státy, ostrovní státy, že by nějakým způsobem chtěli kompenzovat škody, které vzniknou
ale které škody, protože jak jsme se bavili, to, co vidíme za oknem, nedokážeme se shodnout, že to je projev změny klimatu. Když vidíte tajfun na Filipínách, která část nebo kolik je vyvoláno změnou klimatu, kolik by za to měli dostat kompenzaci. To je další věc, která je velice, velice složitá. Samozřejmě to další, ta zkrátka RED plus je odlesňování, to znamená, jak v podstatě z hlediska metodiky a z hlediska financí zabraňovat odlesňování, zejména v Latinské Americe. Jsou tam i takové jakoby další libůstky, které tady jakoby ty jednání opravdu dělají občas velice složitými. Jenom vzpomenu dvě, aby bylo vidět, že občas ten mezinárodní systém jakoby dospěje takové jakoby degradaci, že opravdu je složité to pochopit. Třeba Intellectual Property Rights je agenda, kde se diskutuje, že by v podstatě rozvinuté země měly rozvíjejícím se poskytnout v podstatě zdarma svoje standardy a licence v podstatě volných užitků. Takže nevím, je to věc, která hlavně už moc nepatří pod vyjednávání o změně klimatu. A poslední response measures, to je věc, s kterou přišla kdysi dávno Saúdská Arábie a státy, které jsou z toho regionu. V podstatě oni tím, že bude celý svět snižovat emise, budou přicházet o tržby z ropy a z plynu. To znamená, jako je na straně, že by to měl někdo kompenzovat, protože jinak to nejde. Jenom v rychlosti zmíním se o tom, co se děje momentálně v Evropské unii, protože tam ta debata také nějakým způsobem probíhá. Momentálně se nějakým způsobem plní, nebo se snaží jednotlivé státy naplnit cíle klimaticko-energetického balíčku. To znamená snížení emisí o 20%, dosažení podílu o 20% a úspory primárních úspory také o 20%. Co je možné říct, že ten cíl snížení emisí si myslím, že bude dosažen poměrně s přehledem, tam se tomu Unie celkem dobře blíží. Co se týká obnovitelných zdrojů energie, tam jsou velké rozdíly mezi jednotlivými členskými státy, ale předpokládám, že to celkové jakoby číslo bude také naplněno. Trošku je problém v oblasti energetické účinnosti překvapivě, protože tam bylo velké zpoždění vůbec v dodání té metodologie a potom také neexistuje tam úplně jasné členění tedy závazků nebo cílů mezi jednotlivými státy. To znamená, tam to vypadá, že Unie tedy jakoby toho svého cíle nedosáhne. A co je důležité, tak to je úplně ten pravý sloupec, ten ukazuje nějaký návrh nebo první takový startovní odraz Evropské komise, jak by si představovala cíle do roku 2030. A o tom je celá debata, která se v současné době vede a myslím, že velice horečně bude vést i v následujících měsících, protože po té zelené knize v březnu 2013, z které pocházela ta čísla, tak v podstatě se diskutuje, kdo přijde na konci ledna konkrétní návrh komise na cíle roku 2030. V podstatě je to motivováno tím, aby byl odsouhlasen nějaký rámec politiky po roce 2020, když teda do roku 2020 ještě tedy nějaké roky zbývají. A to z hlediska toho, aby tedy Evropská unie mohla nějakým způsobem jít do vyjednávání s tím, že má ten cíl stanovený, teda aspoň z hlediska úrovně emisí skleníkových plynů. A proto tedy první pokus možná nastane na Evropské radě v březnu tohoto roku, kdy tedy hlavy států, premiéři, prezidenti si měli tedy říct, jestli ten cíle chtějí a jak vysoké. Samozřejmě to, co bude asi úplně nejdůležitější, je tedy otázka počtu cílů a úrovně cílů, což je zase asi na potom další, možná někdy jinou prezentaci, kdy existuje veliká debata mezi členskými státy a už se vytvořily takové dvě skupinky těch států, které preferují tedy jeden cíl na snižování emisí a států, které si přejí teda zachovat buď to dva nebo všechny tři cíle, jak byly originálně schválené v tom balíčku. Má to samozřejmě svoje velké výhody a nevýhody. Česká republika teda, abych to vypadal tajemně, tak podporuje, se snaží spíš být v té skupině států,
které podporují jeden cíl na snižování úrovně emisí do roku 30. Ale jak toto dopadne, uvidíme a myslím si, že pro tento moment asi to bude konec mojí prezentace a když budete mít nějaké dotazy, tak samozřejmě rád odpovím. Takže já děkuji panu doktoru Zamysickému a tady se zdá, že zvláště Evropské unii to přesvědčení politiků, že jak se ta globální změna klimatu existuje, nějaké přeci jenom je. Ale je to přesvědčení politiků a otázka je, jak je to teda s tou veřejností. Jak jsem říkal, veřejnost nejenom, že je daleko méně přesvědčena o tom, že nějaká globální změna klimatu existuje, a dokonce je i teda dost málo přesvědčena o tom, že by ty věci si to mysleli, což je dost podstatné. A kdo teda vlastně by tu veřejnost měl přesvědčit? Já to sám nevím, ale máme tady mezi globálními organizacemi koalici, která se jmenuje Klimatická koalice, a která tolik neskoumá, kdo by to měl přesvědčit ty lidi, ale spíše něco pro to přesvědčení dělá. Takže já vítám Karu Sklovičovou s její prezentací. Já děkuji za slovo a děkuji za pozvání na tuto bezesporu zajímavou debatu. Já bych ještě doplnila ke klimatické koalici. Já jsem členkou Rady klimatické koalice, jinak je to platforma 12 ekologických, ale také rozvojových neziskových organizací. Našimi členy jsou kromě těch známých ekologických organizací, které Hnutí Duha nebo Greenpeace, také třeba známá lidskoprávní organizace Členy v tísni. A jinak pracuji v Greenpeace a mám na starosti kampaň za ochranu Arktidy, konkrétně proti těžbě ropy v této oblasti. A je to úvodní fotka, jak jste si poznali, pochází z akce, která se tomuto problému věnovala, která myslím, že způsobem, který nechci hodnotit, to je na vás, docela významně přispěla k tomu, aby svět obrátil pozornost tomu, co se v Arktidě děje. Tak, další. Další obrázky už se Arktidy netýkají a také bych ráda předsevzala, že nebudu vůbec si klást jako za cíl jakkoliv říkat to, co má dělat IPCC, nebo co dělá, co bylo v té jeho zprávě, to myslím, že už tady zaznělo dostatečně, takže prosím, berte jakékoliv zmínky o tom vědeckém konsenzu, nebo tak jako naši interpretaci toho, co je vědecký konsenzus, nikoli toho, co vědci říkají o tom konsenzu. To je prostě interpretace jedné ekologické organizace o tom, co si myslí, že říkají vědci. Tak jenom, aby nedošlo k nedorozumění. Skutečně na základě té poslední zprávy IPCC si myslíme, že ta debata o tom, jestli člověk za změny klimatu může nebo nemůže, je prostě pryč. Vědci to, myslím, řekli dost jasně a bylo by záhodno tuto debatu už prostě jednou provždy uzavřít a pracovat s tím, co už víme a co už víme poměrně dlouho. A co si podle našeho názoru, když je to náš názor, z té zprávy, co bychom si hlavně měli vzít. A to je poměrně jako nová věc, o které tady zatím zmínka nebyla. Jeden z těch scénářů IPCC, z té první části, jeden z těch čtyř scénářů, který podle našeho názoru je ten, který bychom nejradši viděli, aby to tak dopadlo, tak předkládá jakýsi koncept uhlíkového rozpočtu, čili jaké množství emisí si můžeme dovolit vypustit, abychom udrželi globální změny klimatu v nějaké, řekněme, přijatelné úrovni. Je to scénář, který asi s 66% pravděpodobností, o tom tady byla řeč, opět nebudu vysvětlovat, co tady na to odborníci, předpokládá, že dosažení toho dvoustupňového cíle je možné, pokud tedy zhruba vypustíme do konce tohoto století už jenom zhruba nějakých 990
gigantů nebo oxidu uhličitého. Opět jsou to přibližná čísla, jsou to střední hodnoty, takže ten rozptyl je samozřejmě větší. Já jsem pro zjednodušení a pracovala se středními hodnoty z toho scénáře. Pokud vás zajímá celý ten rozptyl v IPCC, je možné si to dostudovat. Takže přeloženo do nějaké řeči, kterou by snad mohli zvládat i politici, to znamená, že s tím tempem, kterým emise rostly v posledním desetiletí, tak tento uhlíkový rozpočet vyčerpáme dříve než za 30 let, a to poměrně o dost dříve než za těch 30 let. No, byla už tady řeč v předchozí prezentaci o tom, že scénáře růstu emisí a co to bude znamenat pro světové klima, ekonomiku a tak dále, nedělá nebo neposuzuje jenom IPCC, ale dělají si i další renomované instituce. Byla tu řeč o Mezinárodní agentuře pro energii a o jejím posledním reportu energetickém výhledu světovém. V podstatě ten světový výhled se s tou zprávou IPCC dost shoduje a říká ve zkratce velice podobné věci, a to sice, že ten uhlíkový rozpočet, který máme k dispozici, je omezený a že většina zásob fosilních paliv by měla zůstat v zemi, pokud chceme předejít těm skutečně vážným změnám klimatu. Co je zajímavé na tom, na té zprávě, a tím trošku předbíhám diskuzi, která určitě nás ještě čeká nad hlavně tím třetím dílem zprávy IPCC, která má být v dubnu, a to je, že to snižování emisí nemusí být na úkor ekonomického růstu, ale právě naopak, a že tím hlavním zdrojem energie v budoucnosti bude hlavně energetická účinnost. A bylo to tam vidět i vlastně v tom jednom grafu v předchozí prezentaci, že energetická účinnost, úspory energie mají největší podíl na tom koláči toho možného dosažení toho cíle po stupňu Celsia. Podobné zprávy vycházejí i z pera Světové banky, Mezinárodního měnového fondu, velkých pojišťoven a dalších globálních institucí, takže není to pouze IPCC, které nám předkládá důležité zprávy pro další rozhodování. Tak to je podle našeho názoru ten klíčový závěr, který bychom si z toho, co IPCC publikuje, měli vzít. A to sice, že globální emise skleníkových plynů by měly pokud možno co nejdřív začít klesat, ten trend se obrátit, a většina známých zásob fosilních paliv by měla zůstat v zemi. Tak, a co s tím teďka ty státy udělají, to je, myslím, jedna z hlavních otázek pro tu novou klimatickou dohodu, jestli vůbec budou schopny se na této vizi shodnout, myslím, na té trajektorii snižování emisí, zda si to, co ty scénáře nabízejí, vezmou k srdci a nějakým způsobem se to zobrazí při těch mezinárodních jednáních, který popisoval pan Zámyslický z Ministerstva životního prostředí, jako velice složitá. A toto je zase ve zkratce, co my bychom rádi viděli v roce 2015, až se bude uzavírat nová klimatická dohoda v Paříži. A podle našeho názoru by měly být všechny ty cíle snižování emisí závazné, a to teda nejen pro ty bohaté státy nebo pro ty průmyslové země, jako to bylo dosud, a ještě jenom to byly vybrané průmyslové země, ale i velké rozvojové země a hlavně velcí znečišťovatelé by se měli zavázat k cílům snižování emisí, které by byly právně závazné. Pak je tam ten požadavek na tu urychlenou práci na zbavení se závislosti na fosilních palivech, nějaké globální vizi na tomto závazku, že ta fosilní paliva je třeba nechat v zemi. A pak je tam řada požadavků na tu dílčí agendu, která je nesmírně složitá a v podstatě jedním slovem je o penězích. A to je jak o penězích na nějaká adaptační opatření v těch zemích, které budou nejhůře postiženy změnou klimatu, tak peníze na přenos technologií do rozvojových zemí, ale i také na snižování emisí třeba v rozvojových zemích. Jsou to velké peníze a je to samozřejmě velká bitva. Myslím, že kolega Zámyslický to tady popsal docela barvitě, takže se to nebudu zdržovat. A
byla už to jak je zmíněna, že je potřeba dohodnout se na nějakých pravidlech, jak vůbec ty závazky kontrolovat a jak donutit ty státy, které je nedodrží, aby dodržovaly. To je další velice sporná náročná agenda. No a jedna z velkých oblastí té klimatické smlouvy je samozřejmě nějaká ochrana lesů, protože to je velká část emisí, která může být ušetřena nebo naopak puštěna do atmosféry a nějaký způsob, jak řešit ochranu světových pralesů před devastací, je nepochybně má být součást téhle globální. No, na závěr poněkud komplikovaný graf, omlouvám se, ale myslím si, že to dost ilustruje to, o čem ten mezinárodní proces je. A já ho nebudu moc komentovat, i když je v angličtině, to se omlouvám, ale možná pár komentářů k tomu, co se v současné době děje. A máme tam to velké kolo vyjednávání, které začalo v Durbanu v Jihoafrické republice a které v podstatě pracuje na dvou částech. Jedna část se zabývá tím, jak by měly státy vlastně snižovat emise do roku 2020, protože pokud sledujete takové docela zajímavé webové stránky, které v podstatě kalkulují ty závazky, které se dosud podařilo přijmout a to, jaký vliv ty přijaté závazky budou mít na změny teplot, tak byste z toho asi nebyli příliš šťastní, protože ty země se do roku 2020 zavázaly v podstatě k mizivému snížení emisí a jak už tady bylo podotknuto, i ty závazky, i ty mizivé závazky, které byly přijaty, se týkají navíc jenom zlomku těch zemí, které jsou za ty emise zodpovědné. Takže to je jedna část těch globálních vyjednávání, se zabývá závazky do roku 2020. Druhá část, nechci říct, že důležitější, ale mohutnější svým obsahem, se zabývá závazky po roce 2020, kdyby teda měla začít platit ta globální dohoda, která se bude týkat všech států. No a do tohoto procesu nám samozřejmě vstupují další procesy, kromě zmíněné zprávy IPCC, je to například iniciativa šéfa OSN Pan Ki-moona, který bude dělat v září takový velký summit pro světové lídry o klimatické změny, a co s tím předpokládám, že pan kolega z OSN o tom něco řekne víc. A pak jsou to samozřejmě i další procesy na úrovni jednotlivých států, jako jsou volby podstatných a velkých zemí, jak funguje americký kongres, české volby taky do toho samozřejmě trošku vstupují a naše reprezentace na těchto mezinárodních jednáních a samozřejmě i to, o čem tu byla zmínka, a to je, jakým způsobem se Evropská unie dohodne, co nabídne jako svůj příspěvek té nové globální dohodě. Ta jednání mají naplno vypuknout poměrně záhy, ke konci ledna nás čeká takový první nástřel z Evropské komise, jak by ta klimatická politika Evropské unie do 2030 mohla vypadat. No a pak samozřejmě do toho vstupují další procesy, jako jsou různé revize toho, co se stalo, nebo co se má stát. A ta křivka, ta křivka zdůrazňuje ten klíčový rok kolem toho roku 2020, kdyby teda ty globální emise měly začít postupně klesat. A jestli se stane tady tohle to všechno, tak se to možná podaří. Nevypadá to příliš optimisticky. Já na závěr si dovolím svůj osobní postřeh z té poslední konference ve Varšavě, kde jsem byla, já to jednání sleduju od roku 2003 a teď poslední dva roky jsem vynechala a vrátila jsem se teďka tenhle rok do toho a osobně mě hodně překvapilo teda to, že vlastně jsem slyšela úplně stejné věci jako před těma třemi lety. A ani množství zkratek nenarostlo, žádné nové termíny, ti samí lidé říkali stejné věci a v podstatě to bylo takový jako že úplně o tom tež. A to je dost frustrující. A v podstatě jako blížíme se k podobnému scénáři trochu, jako bylo před tou památnou Kodaní v roce 2009, kdy máme
takhle strašně moc práce, strašně moc procesů, strašně moc informací a tady ten důležitý rok 2015, kdy se teda ta dohoda má uzavřít. A na příští, na ten rok jsou teda naplánovaná nějaká mimořádná jednání, kde by se s tím mělo trochu jako pohnout. Ale otázka je samozřejmě, jako jestli je to připravený víc, než to bylo před tou podaní, nebo jestli to naopak by zamrzlo ve stejné podobě. Takže to je samozřejmě velká výzva, je to velká výzva i pro nás a ekologické organizace samozřejmě vedou různé kampaně a snaží se na ten problém různými způsoby, které jsou různě úspěšné a různě kontroverzní a tak na ten problém upozorňovat, to nechám na vás, abyste posoudili. A kromě teda té globální kampaně proti těžbě ropy, Greenpeace vede i dlouhodobou kampaň proti těžbě uhlí v severních Čechách a to je ten český příspěvek tady k té globální trošce nechat aspoň tato fosilní paliva v zemi. Takže tím bych ukončila. Děkuji za pozornost. Takže já děkuji Kláře Sutlovičové a ona už sama nám uvedla příštího řečníka, takže co nám OSN udělá pro to, aby nám tady nebylo moc horko. Co na to tedy ten globální systém reprezentovaný OSN. Mě trochu zarazilo, že budu nakonec dneska jediný, kdo nemá prezentaci, ale prostě jsem... Ještě jo. Ale Petřík to tady bude potom moudře všechno shrnovat. Je tedy fakt, že už tady zaznělo opravdu hodně. A já se samozřejmě už, jak se k tomu moji předřečníci dostávali, už se budu často dostávat k věcem, buď to opakování, nebo odkazovat na to, co tady už zaznělo. A že ten čas hodně rychle běží, tak já se pokusím být stručný. Já vlastně mám několik, řekněme, základních poznámek. A asi ke všem už tady něco padlo, takže pokud se opakuju, tak se omlouvám. Nicméně z hlediska OSN ten letošní rok 2014 je skutečně jaksi klíčový z pohledu toho, co se bude dít v té oblasti potírání klimatické změny. Je to v podstatě rok, kdyby mělo dojít jaksi k té přípravě nové globální úmluvy. Ten přístup je samozřejmě obou strany. Na jednu stranu je tady určitá skepse, ať už jsme tady slyšeli, co probíhalo ve Varšavě, neustále stejná slova. Na druhé straně otázkou je, co jiného dělat. Máme tady nějaký koordinační systém globální OSN a ty každoroční konference. Máme tady tyto mechanismy nastavené, zcela jistě nejsou ideální. I právě to, co jsme už tady viděli, ten dosavadní vývoj svědčí o tom, že ty mechanismy ideální nejsou, ale to je realita a s tou se nějakým způsobem musíme vypořádávat. A já tu mám vlastně jedinou poznámku, kde se v podstatě zabýváme jedním z nejkomplexnějších problémů, kterým se v současnosti lidstvo jaksi zabývá. A to znamená, že ta komplexita není jenom v tom rozsahu, ale i v té jaksi mezioborovosti klimatické změny a především v obrovské ekonomické náročnosti toho, co s tím vlastně dělat. Takže z mého pohledu 2014 rok skutečně podstatný v tom, abychom se snad, doufejme, že se vyhneme tomu scénáři Kodaně, ano, ono to bude zaznívat, ale možná to memento Kodaně nám může pomoct k tomu, že nakonec ta Paříž v tom roce 2015 se snad dostane
tam, kam by se měla. Jinak ještě k tomu možná spíš jaksi utřídění toho, co tady už zaznělo. My se tady bavíme z mého pohledu prakticky o třech takových paralelních směrech, co se týká klimatické změny. O dvou se tady už mluvilo hodně, ten proces IPCC a jeho hodnotící zprávy a veškeré té informace, které jak se vzchází z vědy. Máme tady proces UNFCCC, což znamená tedy ta rámcová úmluva OSN o klimatické změně a Kyotský protokol. A to třetí, o čem jsme se tady ještě nebavili, ale z mého pohledu to souvisí, je řekněme rozvojová agenda světa po roce 2015. Asi mnozí z vás víte o agendě MDGs, rozvojové cíle tisíciletí od roku 2000 do roku 2015, 8 konkrétních cílů, jakým způsobem, když to zjednoduším, zlepšit život lidí na této planetě. V tuto chvíli už probíhá celkem obsáhlá diskuze o tom, co vlastně po roce 2015, protože jedna globální agenda, byť ambiciózní, byť zajímavá, řekněme z výsledky, které nejsou ani jednoznačně pozitivní a rozhodně nejsou ani jednoznačně negativní, nemůže vyřešit problémy celého světa, a to nemluvím jenom o klimatu. Nicméně, co po roce 2015, ta základní otázka, nebo řekněme to základní, jak se k tomu přistupuje, je, že vlastně ten rozvoj by měl být především udržitelný. Takže už se teďka mluví, sice to ještě není formalizováno, nicméně ta agenda po roce 2015 by měla být agenda udržitelného rozvoje. A otázka klimatické změny tam bude hrát jednu z prioritních rolí, protože se bude prakticky týkat většiny těch cílů, které teď se nějakým způsobem definují, ať už je to oblast potravinové bezpečnosti, ať už je to energetika, ať už je to i správa věcí veřejných a tak dále, tak to klimatická změna skutečně tam jaksi napříč všemi těmi otázkami se tam prolíná. Takže bych řekl, že jsou tedy tyto základní tři trendy. Jinak, co se týče nějakých těch highlightů pro letošní rok, na konci roku, tedy 1. prosince, začíná konference UNFCCC v Limě. Pavel Zámyslický už tady zmínil, že tedy do té doby by měl být na stole první draft té očekávané mezinárodní úmluvy pro rok 2015, takže vlastně ta Lima už by měla nějakým způsobem reagovat na to, co bude do té doby projednáno v tom na podkladě takzvané Durbanské platformy, to je právě ten mechanismus, na kterým se vyjednává o té úmluvě z roku 2015. Mám tady ještě takovou poznámku, že vedle těch věcí, které jsou problematické a nepříliš jaksi nás můžou naplňovat optimismem, že jsou tady i určité pozitivní trendy, nebo minimálně určitá pozitivní retorika, která třeba doléhá poslední dobou ze Spojených států, anebo třeba také z Číny. Přestože tady byly zrovna tyto dva státy zmíněny i poněkud v jiných souvislostech. Nicméně každopádně platí to, že ten tlak na uzavření té mezinárodní úmluvy je obrovský. A že ta mezinárodní úmluva je v podstatě založena na tom, jakým způsobem a jak rychle snižovat emise skleníkových plynů. Já jsem si teď vyhledal nedávný rozhovor s šéfkou UNFCCC Cristinou Figueres a ta jednoznačně říká, přes všechnu komplikovanost těch vyjednávání, vlastně ty politici nebo státy nemají prakticky žádnou jinou možnost, než té dohodě dospět. Můžeme jenom doufat, že to bude už v tom roku 2015. A další věc, kterou k tomu dodávám, je, že vlastně nemají ani moc na výběr v tom, aby ta smlouva byla nějakým způsobem smysluplná. To znamená, že bude úplně prázdná, jak se můžou myslet někteří
někteří skeptici. Pár slov ale alespoň k tomu zářivému klimatickému summitu v New Yorku, který změnila Klára Sutlovičová. Já o něm asi neřeknu nic úplně světaporného. Bude to vlastně summit, který svolává Ban Ki-moon, řekl bych, v rámci své osobní, i samozřejmě iniciativy, která souvisí s jeho postavením, řekněme, toho šéfa světové diplomacie, přivést do toho New Yorku před zasedáním Valného shromáždění světové politiky a vlastně vystavit tomu tlaku toho, že se vzájemně sejdou a je tady ve vzduchu jaksi něco, k čemu by měli dospět. A takže ten New Yorkský summit by měl být spíš jaksi než tím technickým vyjednáváním, měl by spíš být jakýmsi politickým tlakem na představitele jednotlivých států, aby ty svoje představy a svoje závazky ohledně té mezinárodní úmluvy nějak konkretizovali a někam je posunuli. Před Vánoci ještě došlo k tomu, že Ban Ki-moon jmenoval své dva zvláštní zmocněnce nově pro problematiku klimatické změny, bývalého dánského prezidenta Johna Kufuora a bývalého norského premiéra Stoltenberga. A jejich úkolem znovu bude jaksi diplomaticky působit na státy, ale nejenom na státy. Setkávají se zástupci biznesu, setkávají se se zástupci nevládních organizací, aby zjišťovali, ale především, aby také nějakým způsobem usunovali debatu někam dopředu. Pár poznámek ještě k financování, už o tom tady také něco zaznělo, ale abychom se ještě vrátili k Varšavě, která jaksi je spíš vnímána, jak si tak nějak určitě trochu negativně nebo spíš trochu neutrálně, jeden z mnoha globálních summitů nebo konferencí, které proběhly, ale oni tam nějaké konkrétní výsledky také byly. Došlo tam k konkrétním závazkům, co se týče ochrany lesů a adaptací, mluvím tedy o financování a také co se týče nejméně rozvinutých států světa, ale pravdou je, že z toho širšího pohledu financování, potírání klimatických změn je to spíš pořád velmi mlhavé. Co může být zajímavé, v květnu letošního roku se investorům otevře ten zelený klimatický globální fond. Očekává se, že by snad v té oblasti financování měl výrazně změnit situaci. Pravda je, že vlastně lidé, kteří se pohybují ve finančním sektoru, mohou v příštích 10-20 letech poměrně výrazně ovlivňovat, kam právě ty toky financí budou směřovat. Tady mám takovou jednu zajímavou spíš poznámku z praxe, informace, kterou jsem zaznamenal někdy těsně před Vánoci. Třeba o investicích do toho zeleného klimatického fondu uvažují i třeba důchodový penzijní fond v Dánsku. Což mě velice zaujalo, protože najednou je tady vidět, že se tady otevírají možná nové investiční příležitosti, nejen řekněme pro ten takzvaný tvrdý biznis, ale i pro instituce tohoto typu. A tady se dostáváme k takovému tomu pohledu na klimatickou změnu, protože často se o ní bavíme takovým tím urputným způsobem, buď to ano nebo ne, anebo ten velký, buď to řešitelný nebo neřešitelný problém, ale ta klimatická změna ve své podstatě jako realita skýtá také obrovské příležitosti a jsou státy, jsou instituce, které se to snaží už dnes využívat a ta jejich řada se postupně rozrůstá. Jinak ještě z pohledu OSN podstatná je také poměrně zřetelná orientace na spolupráci s biznesem. Za několik dní v New Yorku začíná světové globální fórum investorů, což má být asi přibližně 500 nejvýznamnějších investičních skupin z celého světa. A jako jeden ze speakerů je na to setkání pozvána právě už zmíněna šéfka UNFCCC Cristina Figueres.
ekonomické forum v Davosu na konci měsíce jeden celý den bude věnován otázkám klimatické změny. Poznámka ještě k roli technologií, tady už o tom bylo něco řešeno, jsme jen právě z pohledu, řekněme, té globální koordinace, jak se tím novým technologiím přikládá poměrně velká úloha, je v podstatě jeden z nejvýznamnějších hráčů toho posunu, právě řekněme, v té bezuhlíkové budoucnosti. Zajímavá informace, bohužel teďka tady nemám poznamenaný ten zdroj, třeba jenom segment informačních a komunikačních technologií může přispět ke snížení emisí až o 16%. Tak, a moje asi dvě poslední krátké poznámky. Jedna se týká role nevládních organizací, protože vlastně i ta, to vaše setkání dneska docela zajímavým způsobem jistěvé, bohužel tady vidí Petr Kalaš, i všechny ty, řekněme, hráči, kteří do toho, do té problematiky klimatické změny vstupují, tak tady vlastně Klára Sokolovičová mluvila za nevládní organizace. Asi vám většině nevniklo, že část nevládních a významných nevládních organizací se rozhodla opustit jednání ve Varšavě, což do jisté míry jak se vyjadřuje to, co se vlastně na té globální scéně děje. Samozřejmě některé té instituce cítí obrovskou frustraci, jsou to především, řekněme, nevládní organizace nebo občanská společnost, které po těch letech té stagnace vlastně cítí už velkou frustraci. Já si myslím, že to jejich gesto bylo v podstatě velmi pochopitelné. Na druhou stranu například Kristýna Figueres vyzvala nevládní organizace k tomu, aby se pokoušeli ten proces vyvinovat už na té národní úrovni. To znamená nikoli vstupovat, když ono se samozřejmě děje, ale že to gro toho jejich tlaku by mělo zůstávat na té části, než ty státy vlastně přijedou na ta mezinárodní vyjednávání, než potom se snažit až ad hoc to ovlivňovat na tom samotném kopu. A poslední moje poznámka tedy ještě k těm vizím těch rozvojových cílů po roce 2015, velice obecně, ale myslím si, že dosti výstižně. Jsou tam vlastně dvě věci, které jsou pro tu globální agendu jaksi v tuto chvíli nejpodstatnější. A to je zaprvé vytvoření globálního partnerství. To znamená, že nám nezbývá než spolupracovat přes všechny rozdílnosti, které máme, ať jsou ekonomické, sociální nebo kulturní, tak v té oblasti rozvoje, včetně klimatické změny, nám nezbývá než hledat cesty k tomu, jak co nejužším způsobem spolupracovat. A druhý bod, který se týká té vize těch rozvojových cílů po roce 2015, je transformace ekonomiky k udržitelnému rozvoji i vlastně s ohledem na ty největší současné výzvy, mezi něž určitě patří klimatická změna. Já tady to svoje vystoupení s ohledem na čas už zakončím. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji Michalu Brželi a jako poslední vlastně tady máme na řadě profesora Moldana. Já tady vidím ten hezký obrázek. Bedřichu, kde jsi na tom obrázku? Na tom jeřáku. Dobře, takže abyste měli představu o pozici Bedřicha Moldana. Trošku mě na tom obrázku hodně chybí jedna věc, jako mě se líbí, ale chybí tam ty lobbysti, takový ty od toho Lukoilu a podobně, ty tam nevím přesně, kde tam jsou, takže předávám slovo poslednímu. Přes dvě hodiny poslouchám se přednášky, některé z nich dost jednostrané. To měla být podle programu beseda, nebo diskuze dokonce. Myslím, že po třech hodinách si nikdo nebude pamatovat, o čem se vlastně mluvilo. Já bych s dovolením přečetl aspoň dvě věty z deklarace z Mezinárodní konference o geoetice v Příbrami z
z října 2013. Současné aktivity IPCC nejsou udržitelné v rámci stávající znalosti geologických věd. Tento poznatek by měl být zahrnut do další práce IPCC. Jako příklad bych mohl uvést sluneční aktivitu, kdy vlastně všichni odkazují na nějaké grafy, které začínají někdy v 19. nebo ve 20. století. Ale když bychom si dali graf třeba za 1000 let, tak zjistíme, že minimálně za 400, ale spíš za 900 nebo za 1000 let byla sluneční aktivita ve 20. století nejvyšší. A s velkou pravděpodobností bude nejméně 100 let, ale spíš 500 let dále klesat. Děkuji, omlouvám se, slíbil jsem to inženýru Václavu Němcovi, který je také členem STUŽ a nemohl z důvodu zdravotní indispozice přijít. Dobře, děkuji. Ano, možná, že příspěvky měl být něco kratší. Prostě dnešní lidi jsme zvolili tuto a komu se to nelíbí, tomu se omlouvám, ale víc k tomu říct nemůžu, takže profesor Mohdan nyní. Pak nějaké ty dotazy, bude čas. Já jsem sválně přesvědčil Jirku, aby mě dal nakonec, že řeknu něco, co tady řečeno nebylo. A jelikož už bylo řečeno všechno, tak vlastně nemám co říct. Takže já opravdu budu velmi stručný. Nejdřív několik málo technických poznámek k tomu, co bylo řečeno. Všichni nebo řada řečníků se zabývala nebo vycházela ze svých příspěvcích z těch slavných scénářů a všimli jste si, že všichni v podstatě se shodovali v tom, že zatím nemůžeme docela přesně určit, jaký další vývoj bude. Viděli jste ty slavné RCP scénáře, které tady předváděli kolegové Kalvova a Halenka, které se lišily naprosto zásadně tím, jak budou růst koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře. Přičemž je k tomu třeba podotknout ještě snad jednu drobnou technickou poznámku, že jedním z výsledků IPCC je, že se opravdu velmi, velmi zřetelně ukázala téměř přesná lineární závislost mezi růstem teploty a růstem koncentrace CO2. To je taková věc celku nová, která právě potom vede k tomu, že se vychází z těch scénářů, těch, jak se tomu říká RCP, neboli Representative Concentration Pathways, kde se prostě sledují ty možnosti, jaké by mohly být za předpokladu různých těch emisí. A ty emise jsou samozřejmě závislé na ekonomickém světovém vývoji. A k tomu světovému vývoji bych rád ještě měl jednu poznámku. Několikrát také tady bylo zdůrazněny ty předpovědi, respektive předpovědi, předpoklady nárůstu spotřeby primárních energetických zdrojů a na druhé straně významu snižování emisí toho růstu, té účinnosti, té efektivnosti využívání energetických zdrojů. Přiznám se, že mám k obojímu velké výhrady osobně, protože když se podíváme na minulé předpovědi, řekněme 40-50 let dozadu, růstu energetické spotřeby, všechny ty předpovědi byly daleko vyšší než realita. Takže to je určitým způsobem mě naplňuje jistou nadějí, že prostě opravdu ten růst těch energetických
těch spotřeby energetických zdrojů bude ve skutečnosti nižší, než se předpokládá, i za předpokladu těch scénářů, které vlastně neuvažují nějaká zvláštní drastická opatření. To je jedna věc. A druhá věc je, že si myslím na druhé straně, že se přeceňuje význam té účinnosti. Ano, v principu je to jasné. Ale máme tady různé efekty, jako je známý Jevonsův paradox, to znamená, když se zvýší účinnost, tak prostě lidé jsou, říkáme tomu česky, efekt z vynucené nebo stimulované spotřeby, tak prostě lidé mají menší potřebu s tím zdrojem zacházet jako s cenným zdrojem z různých důvodů. A příklad jasný je v tom, že když si lidé koupí místo normální žárovky energeticky velmi účinnou žárovku, tak zářivku nebo ledku nebo podobně, tak mají pocit, že nemusí zasínat. Protože prostě jako teď ono to vlastně a tak dále. Čili to je velmi samozřejmě sploštěno, ale je to, ekonomové s tím docela pracují a je to docela vážná věc. A když se potom podíváte na klasické práce, co s tím jako dělat, tak v zásadě nikdo neví, protože to je teda velmi komplexní jev po stránce ekonomické, sociologické a jako není vůbec jasné, jak to uchopit. Čili si myslím, že tyhle ty dvě věci jsou jenom ilustrují, do jaké míry ty scénáře jsou jaksi závislé na věcech, o kterých nemáme tušení, jak se vyvinou. Takže to je jenom k těm technickým scénářům. Jinak myslím si, že jste si jistě velmi dobře, nebo věřím, že jste si velmi dobře povšimli toho velice komplikovaného slajdu Pavla Zámyslického, který byl nazván Sorny issues, to znamená ty všechny sporné body, a jenom jejich přečtení a jenom překlad už samozřejmě vyvolává u normálních lidí, kteří o tom něco vědí, tak vyvolává kopřivku, protože to je prostě něco naprosto nepřekonatelného, protože každý jediný z těch bodů jsou prostě, se zase člení do spousty dalších problémů, které musí se na těch mezinárodních jednáních vyjednat, nedá se asi nic jiného dělat, už takhle je to prostě založeno, takhle se to hraje a nedá se s tím nic moc dělat. Já bych se chtěl nicméně zmínit o třech takových bodech, které považuji za velice důležité, a to je teda na prvním místě, taky to Pavel zmínil, vůbec na prvním místě takovéto členění velmi neblahé v OSN na tu G77, to znamená ty rozvojové státy, kterých je kolik, Pavle, 135, že jo, tak nějak. Takže to je prostě bylo to na těch tabulkách velmi pěkně ukázáno. Když se prostě do jednoho pytle dává Singapur, Čína a na druhé straně nejchudší státy, ať už jsou to malé ostrovní státy, nebo ty státy africké, nebo i ty státy asijské chudé, no tak to prostě nemůže fungovat. Absolutně to nemůže fungovat. A oni samozřejmě se drží strašně tohodle toho rozdělení. Ty šéfové těch rozvojových zemí vždycky vynaleznou nějakého předsedu, což je jeden z těch nejradikálnějších obvykle. S ním už vůbec nebývá řeč. A je to prostě opravdu velmi, velmi obtížné, jednání, přičemž samozřejmě, když potom dojde na nějaká bilaterální jednání mezi těmi jednotlivými státy a třeba Evropskou unii, tak je všechno v pohodě a všechny se krásně dohodnou. Ale jakmile se dostanou do houfu těch 135 zemí, tak je absolutní konec. Takže to je první poznámka. Ale na druhé straně ještě k tomu. Na druhé straně opravdu reálná diskuse je, a to tam Pavel taky zmínil, byť teda jako jeden samozřejmě z mnoha věcí, a to je ta diskuse mezi těmi kumulativními a efektivními
a aktuálními emisemi. A to je po mém soudu diskuse reálná. To prostě nemůžeme zanedbat, to se nedá nic dělat, je prostě něco jiného, když prostě mluvíme o tom příspěvku Číny, který samozřejmě dneska k těm emisím, jak víme, a bylo to tady jasně ukázáno, je největší na světě. Ale přitom hold těch Číňanů je 1,3 miliardy, no tak jako, co můžeme čekat? A na druhé straně jsou tady ty hodnoty tedy těch historických emisí, těch kumulativních emisí a samozřejmě zároveň také těch emisí na hlavu. Čili ono to zase na druhé straně tak úplně jednoduché není, abychom prostě srovnávali giganta Čínu a malou Českou republiku, ono jako takhle se to srovnávat nedá. Tak druhá poznámka k tomu je, s tím, to tady zmínil Michal velmi správně, s tím Green Climate Fund. Já si myslím, že tam opravdu je určitá naděje, že se přeci jenom najdou nějaké peníze na to financování. Jestliže se ty finančníci světoví nějak budou schopni domluvit, tak by to opravdu mělo jistou naději, protože vůbec, že ten fond vůbec vzniknul, to je po mém soudu jeden z největších úspěchů toho dosavadního vyjednávání vůbec. To je, myslím, asi před 2 lety, nebo kdy byl založen. A celkem Česká republika, mimochodem, je v tom poměrně dost aktivní, že jo? Je tam ještě ten Tomáš Zídek v tom. Nějak jsme tam měli nějakýho... Bude tam zástup České republiky. No tak snad bude v pokračování toho Tomáše, protože ten tam byl jeden z takových docela aktivních členů. Já bych ještě chtěl rozlišit jednu věc, totiž hovořilo se tady o těch ekonomických otázkách a tadyhle bude Davos a tak dále, ale ono totiž na jedné straně je jaksi ta otázka ekonomická. Když to vezmeme jaksi čistě ekonomicky, teoreticky, tak pořád můžeme vycházet ze známé Sternovy zprávy z roku 2006, tuším, která teď vyjde druhé nějaké vydání, ale v zásadě z toho je možno, jak si z toho ekonomové můžou vycházet a může jim nakonec vidět, že to je ta příležitost, o které mluvil Michal Broža, že nakonec v dlouhodobém hledisku se to spíš může i dokonce vyplatit, ty technologie a tak dále. Ale zapomínáme na jednu věc, že ta věc nemá zdaleka jenom těch, když mluvím o té ekonomii, zdaleka nemá jenom tu čistě ekonomickou, teoretickou stránku, ale že tady je psychologie, sociologie, politologie, že teda ty stránky, které tyto aspekty sledují, a že tady jsou ty, to, čemu se říká vested interest, to znamená spousta zájmů zakopaných, velmi dobře zakopaných lobbystických skupin, které prostě hájí své partikulární zájmy, které vůbec nic nemají společného s obecným nějakým ekonomickým prospěchem, a už vůbec ne s ekonomickým prospěchem, řekněme globálně dlouhodobým, který by mohl být pozitivní, ale když potom vezmete ty jednotlivé lobbystické skupiny, což mohou být taky jednotlivé státy, tady jsme slyšeli o Saudské Arabii, která vymýšlí skvělý schéma, že když teda neprodají ropu, tak se jim to bude muset jako zaplatit, což teda opravdu je už úplně totálně na hlavu, ale jako, že vůbec tím jako někdo přijde, tak to jenom dokazuje to, že ty vested interest, ty zakopané prostě zájmy jsou obrovské. No nicméně skončím notu optimistickou. Klára tady zdůraznila, že by už bylo potřeba opravdu skončit s tou diskusí, jestli je to tak nebo onak, a začít něco dělat. A to si myslím, že v zásadě přeci jenom tohle to funguje a že ti lidé to postupně chápou a že opravdu ta otázka, dokonce když si přečtete takového Lomborga, který opravdu nepatří mezi alarmisty ekologické nebo klimatické, tak v podstatě čím se ten člověk zabývá. Je možnost s ním diskutovat, já s ním samozřejmě nesouhlasím v mnoha věcech, ale nicméně
On vychází z toho, že je potřeba něco dělat a ne diskutovat, jestli za to může člověk nebo ne. A to si myslím, že je to podstatné a tudy by teda měla samozřejmě ta diskuse vést a ne přemýšlet o tom, do jaké, kolik procent si má za to může člověk nebo ne, protože je zcela evidentní, že určitě tady ten vliv je jednoznačný. Takže děkuji za pozornost. Takže já děkuji. A první dotaz tady teda byl vložen, jestli je pan doktor Metroka tomu slunci a to snažil promítnout, jak se to nedaří. Slunce versus jaksi příspěvek slunce. Myslím si, že... Někdo z vás, kdo na to... Myslím, že na to bylo v tom IPCC dost velká diskuze, ale jestli někdo to můžete komentovat. Já to třeba zkusím, protože tam padlo spíš jako trošičku obvinění IPCC. Za prvé IPCC se tímhle tím zabývá, protože slunce v podstatě představuje základní zdroj energie pro klimatický systém, takže vyhnout se tomu nedá. Pochopitelně byly prováděny analýzy o vlivu třeba změn sluneční aktivity na klima. Ten vliv třeba v rámci těch 11letých cyklů se při zemi nějak moc neprojevuje. Zpravidla nemáte ani třeba v teplotních řadách jasný nějaký 11letý sluneční cyklus. A oni ty změny příkonu slunečního záření jsou poměrně malé. To, co třeba tam existuje, to jsou věci spojené s dlouhodobými změnami sluneční aktivity, například Maunderovo minimum sluneční aktivity a malá doba ledová, to jsou věci, které zřejmě spolu souvisejí. Pokud jde o ty další, o to, že sluneční aktivita rostla, ano, rostla, já se nebudu nějak moc zabývat posledními tisíci let, protože IPCC se zabývá posledními zhruba 100 lety, ale v první polovině 20. století sluneční aktivita skutečně rostla a pokud jde o ten vzestup teplot mezi roky zhruba 1910 a 1940, tak část jeho 1-2 desetinky možná lze přičíst na vrub tohoto růstu sluneční aktivity. Ale od poloviny 20. století sluneční aktivita spíše klesá, zatímco teploty od roku zhruba 1970 do roku zhruba 2000 poměrně výrazně rostly. Takže to už nejde prostě vysvětlit nějakými změnami sluneční aktivity. O tom poklesu během dalších 500 let, to je prostě spekulace, když se zeptáte slunečních fyziků, tak ti vám prostě neřeknou prognózu ani na další 2 solární cykly, natož potom na 500 let. Já bych rád něco ještě k tomuhle tomu řekl. Možná si vzpomínáte, že na konci 60. 70. letech byly různé spekulace o tom, že nastane doba ledová a podobně. Mohu citovat George Kuklu, kterýho asi znáte, který na tohleto téma velmi intenzivně tady to obhajoval. A je velice pravděpodobné, že tyto a nechci říct spekulace, tyto úvahy byly v podstatě správné. Vůbec nic proti tomu, jenže ten lidský vliv, to znamená ty emise těch skleníkových plynů, jsou tak nesmírně masivní, že prostě tahle ten vliv jeliaký, ať už je to slunce, ať už jsou to Milankovičovy cykly, nebo já nevím co všechno, tak prostě je tím naprosto dokonale přehlušen a nemusíme se o těchto těch v podstatě, co teď říkal Láďa, minimálních věcech téměř vůbec bavit, protože ten vliv toho zvýšení koncentrace skleníkových plynů je prostě naprosto masivní ve srovnání s tím. Tak vidím jeden dotaz, druhý dotaz, třetí dotaz. Jsem jmenuji Pavel Rada, já bych se chtěl zeptat někoho z klimatologů, možná paní Kalová mi k tomu přivedla. Byly tam obrázky z hlediska toho, jak může vypadat Arktida, jestli bude zaledněná nebo nebude. Byly tam obrázky o tom, jak se změní teplota a jak se změní srážky, ale mě by zajímala otázka změny směru větru. Pokud se totiž odlední Arktida, tak celé léto je daní tlaková výše. Z té tlakové výši se nedělají obláčky pěkného počasí, ale cítí tam plný slunce na odledněný oceán. To znamená, že tam bude obrovská absorpce energie, která
se změní v poměru 1:10 na celé té ploše, protože led odráží většinu slunečního záření, kdežto voda naopak je ideální pohlcovač a ta energie se někam dál vydá. Ta se pravděpodobně v té polární buňce vydá do proudění směr větru. A z polární buňky foukají větry severovýchodní směrem k nám. A jdeme o ty dopady na severní polokoule, speciálně v Evropě. Teď máme pěkné počasí, řekněme teplé, z hlediska té teploty, ale to proto, že jde jihozápadní proudění, který je u nás doposavat převládající. Jestli zůstane u nás podle modelu zase převládající severozápadní proudění, nebo jestli se ta, ta růžice těch větrů změní, jakmile se odlední Arktida a do jaké míry. Protože pro nás je podstatný, že třeba přichází severozápadní, severojižní proudění a na tom střihu větru tady máme potom povodně. A to pro nás je daleko dominantnější a na jižní pokoule se to pravděpodobně dotkne, protože tam v odletnění Antarktidy nedojde. Tam jsou vysoké hory, tam i když bude o 2 stupně víc, tak ale v Arktidě tam dojde k masivní změně, pokud k ní dojde. A co na to říkají modely? Já jsem ty modely totiž nikde neviděl, jak dopadnou modely směru větru. Na srážky i na teploty modely jsou, ale na směr větru. Děkuju. Tak já nechám ty tři dotazy, ještě Honza Zeman a tam vzadu, takže takhle ty tři. Já slyšel jsem to dost střízlivý, ale taky trochu namístního optimismu. Tam se několik věcí, jak se to dělat úspěch, když se počal pouze celově a ne celově ekvivalent. Jak se ten úspěch, když se počet pouze přímý emise skleníkových plynů nikoliv nepřímý, zejména nebo to CO2, který v podstatě se odstraňuje, respektive neodstraňuje, zatímco ten metan se postupně biologicky odbourává. Další věc, jak to chcete měnit situaci, kdy pořád platí mezinárodní dohody, podle kterých mezinárodní veřejná doprava neplatí daně, což je obrovsky zvýhodňuje, obrovsky tím roste dopravní náročnost, ale taky energetická, a navíc to je do značné míry v silniční a letecké dopravě. Další taková věc, jak chcete bojovat proti klimatickým změnám, když se podporuje například bionafta, která na jejich výrobě spotřebuje víc energie, než kolik obsahuje. Teď se vám pak všichni smějou, že se vysmíváme naše ekologická obec, jak nebo klimatická, těm fyzikálním zákonům a těch případů je trochu víc. Máme tu růst zhruba z domácího produktu jako základní ukazatel. Nucování rozumovým zemím, aby snižovali situaci, kdy oni jsou takhle malinký, to je se taky návazatného problém, byť klimatickým, dejme tomu. Pokud se nebude vycházet emisí CO2 na obyvatele, když jsou si rovni, tak se zase nepohneme a vždycky se nějak ty rozvojí země vymluvějí, ať už je tam zaštěťovat Čína, Indie nebo dokoliv jiný. Mluví se tu o fondu trvalé udržitelnosti, tam se na co to půjde. Na opatření, které udělají výš kojem v užitku, známe i z naší republiky docela dost. Podívejte se mnohých úpravy vodních toků například. A těch věcí je mnohem víc. Samozřejmě musíme jít i na moderní techniku, ale jako sázet pouze na ní jako nestačí, protože je taková jedna drobnost, jako část ekologů tvrdí, že bude proti klimatické změně, ale současně bude proti atomu a to je jako poněkud sebevražedné, i když to žádný ideální byl není. Děkuji. Tak, myslím, že jsme tady odborní jenom na část těchto dotazů, nevadí. Dotaz úplně vzadu, teď tam je, jestli můžu. Když tak stačí křičet trošku. Omlouvám se o těch věcí, co tady pan docent říkal, bylo tolik, že nevím, jestli to pak jako je vůbec odpověditelný. Mě zajímá, omlouvám se, já jsem v tom hodně nezběhlej v té tematice, možná bude ten můj dotaz, když mě vyřaďte. Jenom stačí jednou větu zodpovědět, na základě čeho se zakládá například, na čím staví třeba knihu Václava Klausu, jeho modrou planetu, čím on vlastně nabourává tento podle mě naprosto nespochybnitelný ty fakta, které jsou tady. Já jsem nikdy neměl odvahu, abych si ušetřil nervitu jeho knihu číst, takže jenom to by mě zajímalo, jestli lze zodpovědět prostě opravdu jako takto. A pak si vzpomínám, že jsem dal asi před třemi lety na přednášce pana Jana Pokorného, který asi tady vy, kteří jste v tom zběrní, v tom tématu budete znát, a tam zazněla jedna velmi zajímavá jakoby myšlenka, která mi tedy přišla opravdu jako pozoruhodná v tom, že
on pracuje se s tím systémem jakoby proudění vody a jakoby uchovávání jakoby kysličníku uhličitého v rostlinách a tak dále v závislosti na, na zavlažování a tak. A on tady tvrdí, a myslím si, že to asi nelze nějak zpochybnit, to, že v podstatě, když by se jenom velmi mírně zavlažovala určitá část zemského povrchu, tak to by vedlo k akumulaci takového ohromného množství toho kysličníku uhličitého v rostlinách, v podstatě by to jistým způsobem velmi kompenzovalo ten nárůst toho CO2. A s tím souvisí další dotaz, jako, jak vlastně, jestli nárůst emisí opravdu to, co máme měřeno vypouštěním do atmosféry, koresponduje s tím nárůstem, který měříme pak v atmosféře. To znamená to, co vypouští Čína, jestli se opravdu zobrazí v tom nárůstu té atmosféře, neboli jak je toto absorbováno třeba pralesy, nebo tak, protože zase víme, že dochází k ohromnému kácení a tak dále. To znamená, jak je toto v nějakém souvislosti. Mě zajímá ten vztah k tomu tý zelení, protože to si myslím, že vzhledem k tomu, co se třeba píše tady v tom článku pana Pokorného, je jistým způsobem ohromná jakoby možná pomoc. Jo. A jestli se to bere dostatečně jakoby v úvahu. Děkuji. Takže máme ty tři dotazy. Z první dotaz já nechám tady kolegům z Magfizu, jaké budou větry, až roztají ledovce. Dobře, já začnu. Víte, ten váš dotaz na mě dělá dojem, že si představujete, že model funguje tak, že napřed počítám teplotu, pak třeba počítám srážky a podobně. Čili nenadarmo ty klimatické modely se jmenují taky modely všeobecné cirkulace, pokud počítám celou planetu. A jestliže tam se ukazoval pokles ledu, ale v létě, to nebylo jako celý v tomhle, tak zrovna tak já si můžu udělat výstup modelu, jak bude vypadat třeba ta cirkulace, v které teda oblasti. Ale pozor, chápu, že vám jde především o nás, ale to rozlišení té České republiky v těchto globálních modelech je špatné. Jestliže tam mám rozlišovací schopnost, to máš minimálně 1-2 stupně, teď u těch nejlepších zeměpisné šířky a délky, tak ta Česká republika tam propadá, čili to by bylo potřeba zase udělat ještě jinou věc, vzít regionální model, ten propojit s výstupy toho globálního modelu a podívat se na to, co konkrétně u nás a jak to bude vypadat. A mohla bych jít ještě do větších podrobností, jestliže chcete u nás to proudění, tak to je strašně ovlivněný orografii. A to ani ten regionální model v 10-kilometrovém rozlišení nebude mít dobře. Přesně, ono se to týká celé Evropy. Dneska je teplem zalitá celá Evropa. To znamená, že převládá jihozápadní proudění v podstatě na celou Evropu. Pokud nepočítáte nebo Anglii, Francii a tak dále. Jihozápadní proudění, samozřejmě oni tam nemají zimu. Mají tam vlhko, jsou tam srážky. No mají tam srážky, mají tam povodně. A ten druhý extrém, jak jste tomu ukázala, ten obrázek, kdy byl velký zimy, tak to bylo všechno jeho severovýchodní proudění, když šlo ze Sibiře až do Evropy. No to je v pořádku, zcela jistě. Ale pokud taková klimatická situace přetrvává, tak přetrvává pod vlivem právě tlaků z polární buňky. Tak to už není tak jisté, protože tyto situace souvisí spíš se sibirskou tlakovou jako výšší zim, výběžka nad Balkán a tak dále. Jo. Já vím, oni teďka se objevili, já to měl, myslím, i Ransdorf, nebo kdo to měl, ne? Z toho Czech Globu tam byla přednáška na téma, bylo léto bez jako ledu v podstatě v Arktidě, jak to vlastně ovlivnilo cirkulaci až teda jako do Evropy, ale ty závěry byly dostané, jako bych řekla. No. Nejdřív bych měl skoro dojem, že vás zajímá větrná energetika, plánujete budoucnost, ale jinak jako ta argumentace vlastně minule byla úplně opačná, že jo? Protože po tom minimu toho ledu byla argumentace, že silná zima té druhé části, že jo? To byla argumentace některých jaksi, a dokonce tady odborných kruhů. Jinak ovšem vzhledem k tomu, že se jedná pouze o to léto, tak tam nelze očekávat tak výrazný prohřát z toho oceánu, aby to
dokázalo jaksi modifikovat významně tu cirkulaci, prostě ten cirkulární vortex, jako myslím si, že s ním takhle. Přiznám se, je to zajímavá myšlenka, můžeme se podívat do výsledků modelů, co teda ty modely, které v těch nejhorších scénářích prostě nemají v tom létě let, jak tam vypadá proudění, to je zajímavá myšlenka. Ten vítr se to neanalyzuje, protože prostě, no, je taky není tak spolehlivý a tak, ale jinak si nemyslím, že by to jako příliš mělo to cirkulační, ten cirkulační systém, ten cirkulární vortex nám modifikovat. Takže já děkuju. Zbytek zatím těch dotazů tady nechám vysvětlit Bedřicha Moldana, který říkal, že to bude schopný odpovědět všechno. Já jenom mám krátko takové laické vysvětlení. Poslechl jsem si jednou teda projev pana prezidenta tuším v Pražimově, kde tam stál, teda pana prezidenta Klause. Na tom pódiu stál a tak podívejte se, jsem tady v saku, v košili a v saku. Přiletěl jsem před 2 hodinama z Milána, kde bylo o 10 stupňů víc. Byl jsem tam taky v saku a v košili. Tak jaký je problém s tím, že tady stoupne teplota o 10 stupňů? Poklesně. Tak, ale já už nechám děkuji. Já bych chtěl velice stručně, vezmu to od konce s tím Honzou Pokorným a s tou biomasou. Skutečně je zaznamenána globálně určitý nárůst objemu biomasy, který nepochybně pohlcuje nějakou část toho CO2. A je naprosto jisté, že může pokračovat tenhle, říkáme tomu greening, prostě globální, to existuje, ale ten podíl takto zachyceného CO2 je relativně nízký. To se rozhodně, tohle s tím se teda rozhodně počítá a není to ale nic, co by jaksi globálně to zachránilo. A s tím zavlažováním už vůbec ne, protože to prostě na to není dost vody. Takže to jako se Honza trošku, je to správný, ale kvantitativně to nevychází. Jinak to, co říkal Honza tady, tak prakticky všechno tak je. On sice to formuloval jako dotaz, ale ve skutečnosti to prostě jsou jaksi komentáře a ze vším se souhlasit. Prostě to tak je, je to problém. Pavel, kdyby jaksi šel do detailů, tak samozřejmě tyhle ty všechny věci tam taky zahrne. Je to samozřejmě otázka, jak to počítat, jak k tomu přistupovat, počínaje, já nevím, daní na paliva, tady letecká a tak dále. To jsou všechno věci, které se diskutují. To není věc, která by jako tady pan kolega vymyslel. To prostě tak je, jsou to problémy, musí se řešit a samozřejmě není tady žádná velká autorita globální OSN, už jsme slyšeli, že asi to taky nebude, který by to nějak jako řešili a který by o tom nevěděl. Je to prostě určitý vývoj, s biopalivama to vidíme naprosto všichni zcela zřetelně, jak se to vyvíjí, jak se mění na to názor, jak se začínají teda uplatňovat všechna ta kritéria, úspory CO2 a tak dále, jinak samozřejmě k tomu, když se počítá ekvivalenty CO2, tak samozřejmě se počítá ekvivalenty CO2, když mluvíme o CO2 z fosilních paliv, tak je to z jednoduchého důvodu, že totiž těch skleníkových plynů takto emitovaných do atmosféry je prostě nejvíc, tak proto se o tom takhle mluví, ale jinak samozřejmě všichni si uvědomují, ve všech modelech se uvažuje metán a N2O a je přesně známo, čili jaké ty plyny, které jsou pokryty montrealským protokolem a tak dále. Takže děkuju. Já tady jsem mezi tím mám ještě promítl jednu křivku, to je vlastně právě k té solární aktivitě a růstu teploty od roku, kdo to nepřeštěl, od roku 1880 do něco 2005 a červeně je teplota, zemská teplota průměrná a moc je aktivita slunce a tady vidíte, že dochází, jako někde by se nám to líbilo tohleto, to je to rozdvojení těch křivek, kdyby to jedno bylo HDP a to druhý, jak si bylo neželutní prostředí, ale bohužel tady to tak není. Takže teď jsem viděl dotazy, 1, 2 vzadu byly a 3. tady, jo? Takže odzadu prosím. No, já nemám dotaz, já mám ještě poznámku k tomu vašemu dotazu, ohledně té rozsáhlé vědové čepičky.
Ještě předtím bych řekl, že to, že teď je prakticky na celým evropským kontinentem byl západní proudění, to si myslím, že je docela přirozený jev, podobně jako přesně, jestli si pamatujete, tak zase bylo nad prakticky celým evropským kontinentem severovýchodní proudění a s tím, jak v jaký míry prostě byla velká nebo malá ta ledová čepička, to nemělo zřejmě vůbec žádný souvis, jo? Ale teď prostě k tomu vašemu dotazu bych chtěl velmi stručně říct, že ta cirkulace atmosféry na severní i jižní polokouli a vůbec prostě globálně je daná hlavně rozdílem teploty mezi polárními a tropickými oblastmi. Čím ten rozdíl je větší, tím ta cirkulace je silnější. Proto máme prostě v zimě daleko silnější cirkulaci než v létě. Čili já si myslím, že nerozdí to, že by se prostě udělala z nějakého důvodu roztátí té čepičky taková výše a po její okraji by začal proudit prostě studený vzduch z aktivy nebo něco takového. Jo? Prostě myslím si, že ať to roztaje prostě já nevím, za 10 nebo za 50 let, což pravděpodobně jednou bude, tak si myslím, že důsledkem toho bude to, že bude snížený teplotní kontrast mezi severním pólem a tropy a tím pádem bude poněkud zeslabená cirkulace atmosféry. Takže děkuju, takhle na to není asi co dál reagovat. Druhý dotaz, prosím už stručně, máme... Já bych měl k panu Metelkovi, jako já spolupracuji s okolou Karvátor z geofyzikálního ústavu, takže se ví do budoucna, jaký budou sluneční aktivity. Teďka je zhruba 60 zprůměrovaný skvr. No a ten příští cyklus 2020 to bude pomalý nabuzování slunce těma velkýma planetama a to už bude těch 180. No a to už podle mého bude dost kritický. Vemte si teďka, je už El Niño i při těch 60 skvrnách. Kolem Visu Dobrý naděje už jde teplej proud z Indického oceánu do Atlantiku. A to je 60 skvrn. A to není jenom COčko, to je to jsou i vodní páry. Vodní pára má schopnost právě skleníkového jevu nejvíc. Jo, no a tím, že stoupne sluneční aktivita, no tak se vám bude odpařovat víc vody a ta teplota bude narůstat úplně jako potenciálně. Anton, jestli na to můžu zareagovat stručně. Takže od vás jsme vlastně slyšeli předpověď růstu sluneční aktivity. No do roku 2040 by měla růst. Do roku 2040, no ale jsou taky předpovědi, které se tváří, promiňte, stejně odborně, které říkají něco o poklesu sluneční aktivity a o nástupu nový malý doby ledový. No ale to není pravda, protože... No je to pravda, mrkněte se do literatury. No ale tak já vám můžu dát... Poslal jsem to panu Dlouhýmu tu prognózu, kterou jsem sám dělal. Prosím vás, já bych teďka zase ještě byl dotaz. To nebyl dotaz a v podstatě to s tím souvisí. Samozřejmě, že trojlístky paní doktorky Karvátovi znám dlouhý a dlouhý roky. Taky jsem slyšela řadu prognóz od astronomů, slyšela jsem názor astronomů, to tady nechci diskutovat. Ale víte, co mě vždycky na tom nejvíc vadí? Ta vazba. A fyzikální vazba. Já nesnáším, když se takhle podíváme na dvě křivky, jo, a řekne se, ty křivky vysoce korelujou, tak je to všechno jasný. Protože potom, když v Norsku se narodí nejvíc dětí na jaře a přiletějí čápy, tak jasně čápy přinášejí. Sorry, to je všechno. No, je tam těch činitelů víc, samozřejmě. Tak já, opravdu je to ten jeden z nejkomplikovanějších systémů, že jo, takže tadyhle dotaz ještě. Já jsem teda se předem omlouvám na mou neodbornost, protože jenom jsem se napsal ty poznámky a bych ráda se v tom zorientovala, protože tady, jak jsem od pana Motelky se dozvěděla o té pracovní skupině, která teda ty výstupy mají být neutrální, odborní a tak dále, jo? Nemají jakoby nařizovat žádné diktáty, to byla jedna věc.
potom teda, jak jsem se zase dozvěděla tady z ministra životního prostředí, že teda tam zase taky jsem se rozvěděla to o tom principu top-down button a pak kdo to zaplatí a komu a tak dále, tak to by jako s tím nějak nesedělo, jo, ta historická odpovědnost a tak dále. No a potom ještě zase od pana Brože z OSR, že je teda obrovský tlak, je z odpovědnosti, jo. A teďka teda, jako jak se v tom člověk, který není odborný, má jako vyznat, kdo tady teda vlastně může, jo, udělat tu strategii, jo, aby prostě teda jste tady v mluvě věci se prostě jenom nediskutovali nad tím, že tenhle ten zase říká, já to vím, tenhle ten zase říká, já to vím, takhle. A teďka, rozumíte, my jako lidi, kteří jsme přátelé té planety, jo, a když vás takhle pozorujeme, že vy se potom vlastně jako jenom diskutujete tady v ty grafy vaše, jako tu špatnou, opravdu ten už odešel, ten člověk, který určitě má taky rád přírodu a to se nedá poslouchat, jako opravdu. A potom, když ještě tady tenhle k tomu řekne, no tak já se ani nedivím, že potom jako v Kodaně nebo někde jinde prostě se nic nedomluví. Tady je pochyb strategie, jo, abyste měli taky nějakou skupinu, která má strategie a nějaký lidi, který prostě vymyslej postup a normálně to úplně diktátem to prostě už těm zemím jako prostě nadiktujou, prostě nelze prostě furt se tady jako, že vyběžte se domluvit a až se domluvíte, tak nám to řekněte. Žádný takový prostě normálně strategii postrádá mi tadyhle na týhletý potom debatě. Ta strategie je strašně důležitá, jsem fotografka, jo, a takže vím, že prostě taky zase k tomu nemůžu přispět, ale můžu k tomu přispět jenom prostě tady tím mým jaksi lamentováním, že jo, tak jenom děkuju za pozornost a omlouvám se teda, bych doporučoval tu strategii. Tak já myslím, že tohleto, Vanka Chochlová řekla tohleto jaksi velmi dobře. To, co tam neřekla úplně dobře, je to, že tady nějaký vědci mají jedny takovýhle grafy a jedny takovýhle grafy. Co se týče klimatologů, dneska 97% klimatologů, což je daleko víc, jak Klára Sklenčeva ukázala, než pro jiné různé jaksi výzkumy, říká, že teda globální oteplování existuje a že za to může člověk. Jo? Takže ty vědci se na tom shodli a mají sofistikované postupy, což tady bylo vidět. Problém opravdu je, že bohužel tato velikánská vědecká shoda není přenesená do politiky a do reality. A to, myslím, bylo vyjádřeno přesně. Nejsem politik, jsem tady jako předseda nějaké nevládky, děláme tuhletu besedu, protože se snažíme přesvědčit lidi, že je potřeba s tím něco dělat. Tohle to nějaké jsou činnosti, očekával bych více činností a budeme se to snažit třeba aplikovat teďka na diskuzi s nastávajícími novými, úplně bezvadnými politiky, zvláště třeba s novým chemikem v čele ministerstva životního prostředí. Není chemik, je absolvent přírodovědecké fakulty, omlouvám se. Nebudu diskutovat o tom. V každém případě prostě my potřebujeme přesvědčit víc a víc lidí o tom, že opravdu je pro to něco potřeba udělat a to, co zase bylo řečeno, teďka nevím, kdo to řekl, a bylo velmi dobře, že ona na těch summitech často už prostě tam ty delegace jdou, které mají přesně instrukce ze své mateřské země a můžeme tam demonstrovat, můžeme tam pálit auta nebo něco takového. Ale prostě tady doma musíme ty politiky přesvědčovat. V té Evropské unii je to na něco lepší úrovni, ale stále nedostačující. A na druhou stranu bych i od ministerstva životního prostředí třeba očekával, že nejenom bude hrát aktivní roli v těchto jednáních, ale bude hrát taky aktivní roli dovnitř států v nějakých kampaních. Teď tak pokud vím, jsou tam velké PR oddělení, které trošku vysvětlí lidem, jakože jak je to s tou modrou a zelenou planetou. Vážení přátelé, v teplém lednovém večeru vám děkuji všichni za účast, kdo jste vydrželi až doteď. Děkuji a zvu vás na pokračování Veze 2050 za měsíc. A zvláště děkuji všem panelistům.